Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. New World Order Opposition se definuje jako organizace sdružující lidi s myslí otevřenou a nezotročenou. Lidi, kterým není lhostejné, co se kolem nich děje, kteří se chtějí zapojit do pomoci naší společnosti, do pomoci všem lidem na celém světě. Představitel této organizace Jan Korál přijal pozvání do debatního klubu společně se scientologem Jiřím Voráčkem, který je propagátorem systému založeného na myšlenkách Američana Al R. Hubbarda. Jakou nauku mají scientologové o nesmrtelné povaze ducha, víru ve vyšší moc a církevní ceremonie? Co má člověk získat studiem scientologie? Vlastní nesmrtelnost a přetnout koloběh zrození a smrti? Jaké používá scientologie dianetické techniky a co tím sleduje? Tak ahoj. Ahoj. Tak se pustíme do té dnešní debaty. Pustíme. My jsme se tady dneska sešli kvůli tomu, abychom se bavili o tom, co je to vlastně scientologická církev. Jak funguje, kde vznikla, co má za sebou, případně co má před sebou. No a jde mi hlavně o to se na to podívat z takového pohledu. Vlastně jde o to, že v současné společnosti má ta scientologická církev a vlastně takovou prapodivnou pověst, nebo rozporuplnou, kdy se dá říct, že v tom veřejném mínění vlastně existuje názor, že se jedná o minimálně podezřelou sektu, případně i nebezpečnou, která jakoby nějakým způsobem vymývá lidem mozek, připravuje o peníze, o vztahy, o důstojnost, o vlastní osobnost. A já jsem si říkal, že těch informací, které v tom veřejném prostoru dostupné jsou, je velmi, velmi málo. A že by stálo za to se trochu víc podívat pod povrch. Zkrátka podívat se, jak to doopravdy funguje, co zatím doopravdy je. A protože ty jsi, pokud vím, jedna z, řekněme, předních osob, které tady v současné době v české pobočce scientologické církve fungují, takže si myslím, že bychom se mohli tady hodně zajímavého dozvědět. A asi by bylo dobré ještě na úvod podotknout, že já mám za sebou i taky nějakou práci, respektive praxi vlastně s určitým psychickým duševním vývojem, protože pracuju poslední dobou už jako profesionální astrolog a myslím si, že to jsou metody, které můžou být velmi zajímavě porovnatelné. A myslím si, že se tady dneska podíváme i na různé další metody práce s duší, práce s psychikou. Takže by bylo hodně zajímavé dát to všechno do kontextu. A pro začátek, aby jsme v tom trochu měli jasno, tak by asi bylo dobré si vymezit pojmy církev a pojmy sekta s tím, že řekněme za církev. Církev je zkrátka nějaká organizace, která sdružuje lidi za nějakým účelem a tím účelem by měl být nějaký duchovní vývoj. Přesně. Teoreticky. Jo, úplně jednoduše řečeno. A teď asi by bylo zajímavé to jakoby porovnat s tím pojmem sekta, kde tohleto slovo má vlastně takový hanlivý nádech s tím, že u té sekty vlastně jde o to, že ta organizace, i když jakoby taky má nějaké takzvané duchovní poslání, tak funguje, řekněme, dogmaticky, funguje takovým způsobem, že si svoje členy, jakoby řekněme nějaké jádro té organizace, nějakým způsobem zavazuje, nějakým způsobem s nimi manipuluje a de facto se nějakým způsobem separuje od společnosti a
Teďka otázka, co vlastně ta scientologická církev ve skutečnosti je. Možná by bylo dobrý, kdyby si tyhle ty pojmy třeba ještě trošku nějak obohatil. Určitě ze zkušenosti prostě ta sekta je opravdu problém. Je to problém. Já to možná trošku vezmu obšírnic, protože spoustu lidí s tím ani vlastně neví. Jo? Když se s nima třeba bavím o tom, protože že jak jsme si říkali, nebo jak jsem ti říkal, vlastně přednáším třeba i pro studenty v Ostravě, v Brně, vlastně na filozofické fakultě, tak je to jako zajímavý sledovat vlastně, odkud vlastně ten názor pochází. Že? Ten problém je, že vlastně pochází z mainstreamových médií, což není problém jenom Scientologie, ale všech vlastně čehokoliv novýho, nebo prostě to, co nemá dostatečný zázemí finanční, aby to dělalo nějakou masivní reklamu nebo podobně. Nicméně s tou sektou je to tak, jako sekta je naprosto pejorativní, hanlivý označení, vlastně, který se tady používá pro kohokoliv vlastně, kdo má nějaký názory, které nejsou OK. Dostalo se to i do politiky, prostě viděl jsem vlastně články, kdy se tam častujou sektou a prostě tohleto. Ten problém je o tom, že vlastně z hlediska toho názvosloví, vlastně to, co to slovo znamená, tak ono původně vlastně nebylo nic jako špatného. Jo, protože vlastně sekta je nějaká náboženská skupina odštěpená od hlavního proudu. Jo. Že de facto, když se koukneš na historii toho náboženství, tak jakoby katolíci jsou sektou původně. Že jo. Evangelíci jsou původně sektou a podobně. Jo. Každá ta skupina se odštěpila z nějakého většího a prostě sformovala se. Dneska to tak není bráno. Dneska prostě, když se řekne sekta nebo jsou články o sektě, tak vlastně se přesně myslí tím někdo, kdo manipuluje s lidma, kdo z nich tahá peníze a podobně, vlastně jako ten odborný název se z toho úplně vytratil. Zajímavé je, že třeba v Americe nepoužívají slovo sekta, tam používají kult. Mm-hmm. Kult v Evropě se nepoužívá, tam když řekne, že je někdo kult, jakoby myšleno na tu náboženskou sektu, tak vlastně to tady úplně jakoby nikdo tomu nerozumí. Když řekneš sekta na východě, tak tam je to úplně v pohodě, protože vlastně tam jsou ty východní náboženství, kde ty školy vlastně jednotlivý jsou sekty a ty lidi to mají jakoby zažitý, že to je něco jakoby v pořádku. Jo. Takže de facto se bavíme jenom o tom, o té emoční vazbě toho slova. Což teda, když se vrátíme zpátky sem, v Evropě vlastně skutečně se označuje Scientology nebo jiný ty minoritní skupiny vlastně lidma, který buď tomu nerozumějí, nebo chtějí poškodit ty skupiny, tak vlastně tím slovem sekta. My rozhodně se tím tak neoznačujeme, pro nás to není jakoby oficiální označení a v tom kontextu záleží, jak je to použito, tak většinou je to pro nás jako urážka nebo něco takového, protože zvlášť, když o nás někdo oficiálně mluví jako o scientologické sektě, prostě my to tak nepovažujeme za správný, protože bychom měli být nazýváni. Pokud má člověk problém se slovem církev, což jsou většinou lidi, kteří si jakoby nějakým způsobem nárokují to, že církev může být jenom křesťanská, tak já nemám problém s tím, když někdo říká, že jsme scientologické náboženství nebo organizace nebo cokoliv. Jo, to je tak vlastně přívlastků se tam dá použít jakoby mnoho. A možná by stálo jenom za zmínku, že když se podíváme na současný mainstreamový média, počínaje Českou televizí, tak tam v podstatě neslyšíme o téměř prakticky žádných jiných duchovních proudech, kromě oné katolické církve. V podstatě se tam vlastně o ničem jiném už ani nemluví. Jo, řekněme, že třeba ještě v 90. letech, nebo teďka možná ještě občas taky, že se zkrátka vyskytnou nějaké reportáže spolku Sisyfos, kdy prostě jeho členové počínaje panem Grigorem mluví o tom, že někdo, kdo dělá něco alternativního, nebo má nějaký alternativní světonázor, alternativní, co znamená rozdílný od toho mainstreamového, tak ho nějakým způsobem zesměšňují. Jo? A možná kromě Dalajlámy. Ale jako to má se svoje politické důvody. No. Takže jakoby tím, řekněme tím hanlivým označováním si teda zcela určitě neprošla jenom ta scientologická církev, ale vlastně všechny
duchovní nebo jinak duchovní proudy než ta katolická církev. Případně nějaké velmi blízké sekty, křesťanské de facto. Takže jakoby to, ten pokus vlastně to nějakým způsobem dehonestovat, tak jako rozhodně není ojedinělý. A takže bychom se právě možná... ten přesah je i do té politiky, protože se často setkáš s článkama, kdy vlastně jako chtějí dehonestovat nějakou část toho politické skupiny nebo něčeho, tak řeknou, uvnitř té a té strany se vytvořila sekta blabla kolem poslance blabla, jo, a tam už vlastně vidíš, že skutečně to používání toho slova vlastně v té dnešní společnosti je hanlivý, jo, že to není vlastně označení korektní pro vlastně nějaký minoritní skupiny nebo pro nějaký alternativní skupiny, jo, protože bohužel tohle jako tady vytvořili média vlastně v 90. letech, že jo, který na tom jakoby jeli a pro ně to bylo zajímavý, prostě jaká sekta tamhle, v jakým domku se schází a jaký dělá satanistický rituály a podobně. No. Těžko říct. Ale jakoby není to, je to i religionisti vlastně říkají, zajímavý názor tady na to má známý religionista Odilo Ivan Štampach, jestli jsi o něm slyšel. Ale on říká, a s tím já souhlasím, že de facto nejsou sekty, nebo že by to označení není jakoby správný, že by se mělo mluvit o sektářství. Jo, to znamená v tom, že vlastně, že to má určitý rysy chování a vlastně on právě říká, že i to sektářství samotný prostě pak člověk může najít i v těch etablovaných skupinách. V katolické církvi a podobně. A to si myslím, že je správný přístup, s kterým já můžu souhlasit, protože jakoby proč by měl někdo být škatulkovaný, že je zrovna malej a kvůli tomu je sekta. Mělo by se teda, pokud se bavíme jakoby v té rovině nějaký manipulace a podobně, tak takovýhle vlastně jakoby rysy vznikají, můžou právě vznikat v těch velkých celcích, kde kolem nějakého kněze se vytvoří skupinka, on si vytvoří skupinku svých oveček, jako tomu bylo jakoby v minulosti tady v Čechách a vlastně je to přesně, to má tyhle ty rysy. Že? A možná bychom že mohli poznamenat, že ale v podstatě takovýhle útoky nebo takovýhle pokusy vlastně o zdiskreditování té scientologické církve, tak nejsou jenom v Čechách. Jo? Že prostě existují minimálně tři dokumenty, nebo které jsou přeložené do češtiny, případně do slovenštiny, které jsou třeba z Anglie, z Ameriky, z Francie. Určitě by se toho našlo docela víc, a jakoby i podstatně víc, než jenom tyhle ty tři. O tom se možná budeme bavit později ještě. Takže možná tohle to můžeme uzavřít tím, že ty mainstreamové média v současné době opravdu tu manipulativní, řekněme, retoriku používají velmi často, že se teda určitě děje to, že vlastně člověk nemá možnost se proti tomu nějak bránit. Velmi málo. Přesně tak, takže zkrátka lidé v těch médiích se rozhodnou z různých důvodů, že něco nějak označí, tak, pokud se jim to nějak nehodí a běžný člověk si teda buď musí ty informace najít sám, ale jako do toho se většinou lidem nechce, takže prostě zůstanou u toho, že mají v podvědomí to, co z těch médiích dostali. Že jo? A takže odtud teda zřejmě vzniknul tenhle ten řekněme tohleto všeobecné povědomí i o té scientologické církvi. Já bych jenom k tomu dodal, že vlastně jakoby ten problém, to, co vidím já za ty léta vlastně ohledně scientologie, té informovanosti nebo případně jako i toho používání slova sekta a podobně, nebo těch negativních konotací, které můžou mít i právě po odvysílání nějakých negativních pořadů vlastně i jakoby formu nějakého problému jakoby v nějakých vztazích potom v rodinách těch scientologů a podobně, je primárně kvůli tomu, že de facto je, ty lidi to neznají. Lidi neznají scientologii, že jo? Protože když si vezmeš to, že vlastně kolik znáš scientologů? Málo. Kdyby si kolem sebe měl kamarády, kteří jsou scientologové, stejně tak, jako jsou buddhisti nebo já nevím, křesťany, někoho minimálně znáš, tak v podstatě víš, si můžeš sám pro sebe utvářet názor, jestli ten člověk je normální, jestli manipuluje nebo ne.
protože pořád se bavíme o tom, že Scientology je stejně jako jiný ty víry, vlastně to je niterní věc, je to osobní věc, to znamená jakoby v tom normálním vztahu, když se budeme kamarádi, budeme chodit na pivo nebo prostě budeme hrát jazz, tak jakoby já tam Scientology do toho zatahovat nebudu, stejně tak jako ten buddhista to tam nebude zatahovat, že jo, nebo... Samozřejmě v určitých debatách, jo, nebo v tom světo názoru, nebo v nějakých názorech na nějaké věci, samozřejmě se to tam promítne, ale jakoby v těch normálních společenských vazbách ne. A to je podle mě ta, jakoby ten základní důvod, proč máme tak špatný, jakoby, nebo ne špatný, proč je vlastně tak lehký nás označovat sektou, nebo nás nějak hanlivě jakoby označovat, stejně tak jako i ty jiný minority, protože nás není dost. Jasně. V té společnosti, jo. Možná, že by teda bylo dobrý se podívat, co je vlastně náplní činnosti té scientologické církve. Protože aspoň z těch mála věcí, co zatím vím, tak velmi podstatná část se týká toho, že poskytujete určitý psychologický výcviky, pokud to takhle řeknu. Tak psychologie, úplně bych to tam nesměšoval, ale práce... Tak. Práce v podstatě s psychikou, nebo řekněme prostě to, co vlastně nabízí Scientologie, je klasická nějaká náboženská filozofie, která... Tak, to jsou, jakoby, řekněme, ty dvě věci právě. Jako něco je nějaký ten světonázor, ale tak. Pak právě i ty metody. Ty metody, okay. Tak, tu metodiku. Takže bychom možná začali s tou metodikou. Dobře, dobře. No. Já jenom to uvedu teda tím, že jsem se vlastně s tou scientologickou církví tady v Čechách setkal někdy, řekněme, ve druhé polovině 90. let, kdy prostě někdo rozdával v metru takové ty letáčky s Einsteinovým testem osobnosti, tak jsem si řekl, jo, to je zajímavý, takže jsem se šel nechat otestovat, dostal jsem nějakou hromadu, asi nevím, několik set otázek, nevím, jestli 200 nebo něco takového. No a na základě toho jsem dostal nějaký graf, kde byly nějaké hodnoty třeba komunikačních schopností nebo nějakých emocí, něco takového, už si to přesně nepamatuju. Ale a na základě toho mi potom dotyčná osoba nabídla, tak podívejte se, tady máte třeba tuhle tu schopnost nějakou slabší a to by bylo možné nějakým způsobem zlepšit. Mm-hmm. A my tady nabízíme nějaký kurzy za nějaký poplatek. Yes. Takže takhle jsem se s tím setkal. Já jsem potom do toho nešel z různých důvodů, třeba i z finančních, i když si teda v tuhle chvíli nepamatuju, kolik tyhle ty kurzy třeba přibližně stojí. Ale takže bychom se právě mohli podívat na nějaký ty hlavní nebo nejčastější metody, které vlastně poskytujete. Tak to vlastně, o čem mluvíš, jsou ty kurzy, vlastně, které navazují na knížky, to je víc o tom světonázoru. Když se budeme bavit vlastně o té metodě nebo o tom praktikování, tak vlastně podobně jako, já nevím, v těch východních náboženstvích je třeba meditace, tak u nás takovýmhle jakoby základním praktikou je vlastně takzvaný auditing. Ano. Auditing je vlastně práce, cílená práce s tím členem, kdy vlastně někdo, kdo je trénovaný vlastně v těch metodách, tomu se říká auditor, vlastně je to z latiny od naslouchati, ten tam sedí s ním a vlastně probírá určitý oblasti života. Vlastně je to taková cílená komunikace, která má nějaký začátek, nějaký průběh, má jasně daný jakoby ty otázky a má jasně daný výsledek. A je to sestavený, bylo to testovaný, takže de facto to má to nějaký smysl, není to jenom tak s bůhdárama, že vlastně se mluví o tomhle a o tamtom, není to jako nějaký volný asociace jako v nějakých těch psychoterapiích, ale je to vyloženě třeba oblasti se probírají komunikace, problémy, mezilidský vztahy. A de facto jde o to, aby se člověk uvolnil od těch určitých jako zážitků, který má, a rehabilitoval svoje schopnosti. Protože to je vlastně, o čem je celá Scientologie, že my s tím člověkem neděláme nic jiného, než rehabilitujeme jeho stav jistoty. Jo? Protože ten život prostě člověka semele, když to řeknu velmi jednoduše. Projdeš školou, projdeš dětstvím, tam tě trošku semelou rodiče, projdeš školou, tam tě trošku semele ten systém školský, pak vlastně vypadneš, záleží na kolik seš silná osobnost nebo nejseš. Někdy ty silné osobnosti jsou totálně jakoby nějakým způsobem jakoby
upravený nějakým směrem a člověk není sám sebou. A když to řeknu velmi jednoduše, Scientologie je o tom vlastně odhalit sám sebe, rehabilitovat zpátky takový ty svoje schopnosti, takový ty svoje jistoty a svoje plány a cíle a de facto prožít život, který chce já žít. No. Rozumím. A o tom je ten auditing. Jo? Mm-hmm. Pořád vlastně se mluvím o té praxi, o tom auditingu. Jsme asi začali tím, co je asi tím nejdůležitějším a nejobsáhlejším. A já teda rovnou k tomu dodám, jaký jsou s tím moje zkušenosti, protože ty jsou trošku zvláštní určitým způsobem. To je tak, že řekněme ještě někdy v koncem nebo na přelomu 90. let a 0. let, dejme tomu, tak jsem se seznámil s takzvanou regresní terapií, nebo to bylo od pana Andreje Dragomireckého. On to též nazýval hlubinou abreaktivní terapií, anebo též infopsychologií. A až teda později, vlastně relativně nedávno, jsem se dozvěděl, že tahle ta metoda, kde já jsem byl vlastně asi na, řekněme, 10denním kurzu intenzivním, tak vlastně pochází ze Scientologie. A teďka si právě kladu otázku, proč se o tom ten pan Dragomirecký v podstatě ani vůbec jednou nezmínil. Ani v tom, kdy o tom mluvil, ani prostě v různých svých textech. Totéž se týká paní Marty Foučkové, která s tím taktéž začala v Čechách, někdy dejme v tom v těch 90. letech. A říkám si, proč tihle ti lidé, nebo tedy pokud jsme o tom mluvili spolu, tak tito lidé to skutečně měli prostřednictvím Scientologie, tam se to naučili, ale říkám si, proč o tom nemluvili, odkud to mají, kde se to naučili. Jenom teda můžu potvrdit, že že ta metoda je skutečně velmi funkční, velmi efektivní a mimořádně zajímavá. Tak jako říkám si, proč o tom asi nemluvili. Tak když zůstaneme u Dragomereckého, u paní Foučkové, úplně nevím, jakoby vím, že v podstatě ona taky kdysi ze začátku si přečetla Dianetiku vlastně a určitý ty principy přinesla do těch svých, jakoby do té své metodiky, ale nakolik to je tím ovlivněný a kolik dalších jako těch metod je v tom jakoby spláclejch nebo nějak ovlivněných, nevím. U toho inženýra Dragomireckého tam je to víc jakoby blížší. Je to o tom, že on vlastně studoval dianetiku, že on v 90. letech na začátku nakonec tady pořádal ty první kurzy nebo de facto přednášky o dianetice, když padla vlastně železná opona. Respektive on ještě s tím začínal mnohem dřív v těch 80. letech, protože vlastně ta první dianetická skupina tady ve skutečnosti vznikla v 70. letech. To je taková zajímavost, kdy vlastně jeden doktor přivez dianetiku si ze zahraničí, přeložil to a tady vlastně byla při jaderné fyzice se scházeli jako různý lidi, různý kruhy tam byly, který jako právě testovali různý tyhle ty metody, takže se tam vytvořila taková první jako dianetická skupina. Někdy v 80. letech se k ní přidal i pan Dragomirecký, který s tím nějakým způsobem pokračoval přes ten 89. a začal vlastně v tom 90. tady dělat nějaký první jakoby přednášky. On si z toho něco vzal, potom jsme se rozešli, on vlastně nechtěl nějakým způsobem, on chtěl používat jenom tu nějakou část a ještě ke všemu si chtěl nějak dál vyvíjet, což i dělal. A to je trošku problém z naší strany, protože ta metodika je vlastně od L. Ron Hubbarda, který vlastně s tím přišel v 50. letech, vyvinutá a vlastně on ji vyvinul tak, aby mohla být aplikovaná ve 100% případů. Prostě tak, jak je. To neznamená, že by se nemohla upravovat, ale problém je, že on to testoval dostatečně dlouho na to a tak jak je to dáno, tak vlastně tak to funguje za daných podmínek. To znamená, když pak někdo přijde a začne to předělávat, tak de facto tam už vznikají odchylky a pro nás už je to problém. Takže on vlastně od toho upustil, my jsme s ním vedli debaty, nebo já osobně vlastně jsem se s ním xkrát o tom bavil, říkal jsem, dobře, tak to dělejte tak, jak to má být, když nechcete, tak potom to prostě od toho upuste, protože to jako není v pořádku. Nakonec jsem ti říkal, že jsem se pak i sám setkal s tím, že lidi
Někteří se s tím i o tom dozvěděli, že to je ta Dianetika. Mysleli si, že Dravomecký dělá Dianetiku, a vlastně potom my jsme sklidili nějaký neúspěšný případy auditování, které byly od něho. Takže je to takový, jakoby... Tak já jenom k tomu můžu poznamenat, že jsem se to jako, řekněme, s těmi lidmi, kteří na tomto pracovali, relativně s velkým množstvím, ale nebylo jich za stolik, ale řekněme, nesetkal jsem se s nějakým dramatickým případem nějakých problémů. Naopak, jakoby spousta lidí právě byla velmi, řekněme, spokojených, nadšených a v podstatě velmi obohacených a s tím, že určitě vím, že existuje řada velmi schopných terapeutů, který zkrátka vedou svoji praxi a pomáhají spoustě lidí s tím, že si to třeba do toho postupně, nebo to kombinují prostě s různými dalšími metodami duševního, duchovního rozvoje. Takže jako, jenom když to srovnám celkově, tak si myslím, že to je něco, co rozhodně bylo prospěšný, nebo je prospěšný jakoby v celkovém kontextu. Takže pak už jde spíš jenom o ty nějaký, řekněme, třeba osobní selhání, že to prostě někdo zkrátka nedělá tak dokonale, jak by bylo potřeba. Já bych s tím úplně jak nesouhlasil. Jo? Máš asi, asi jsi se setkal s nějakou dobrou zkušeností, je to tak dobře. Nicméně ta metodika, přestože je taková jakoby velmi jednoduchá, tak má svoje základní pravidla, které se musí dodržovat. Když se to nedodržuje, tak potom na té dlouhodobé bázi vlastně to úplně nefunguje tak, jak má. To neříkám tak, že těm lidem se nepomůže, ale vlastně cílem není jenom jakoby kontaktovat nějaký jakoby jedno, dvě trauma a vlastně to odstranit. Ta původní metodika, vlastně, z který Dragomerecký vyšel, vlastně to je Dianetika. Je to shrnutý v knížce, kterou si můžeš dneska koupit, řekněme, úplně volně v knihkupectví na internetu, můžeš si ji půjčit v knihovnách, v těch větších jí mají. A ty, když si přečteš tu knížku, tak z toho získáš vlastně tak desetkrát víc, než vlastně z těch jeho jakoby příruček. To je jedna strana. Jo. Druhá strana, že tam jsou určitý i kodexy. Jo. Ten auditor, ten terapeut v uvozovkách, ten musí dodržovat určitý základní pravidla, které jsou velmi jako klíčový. A to je, čím se třeba Dianetika i odlišuje, nebo Dianetika Scientology se odlišuje třeba od nějaký psychologie, psychoterapie. Jo? Vlastně ten jeden z těch základních bodů je, že v žádném případě nesmíš vyhodnocovat pro toho člověka. Prostě ať říká, co říká, jakoby je to ten příběh toho člověka a ty v žádném případě přes toho vlak nejede, nesmíš vyhodnocovat nebo cokoliv komentovat, protože tím vlastně může nastat takový úplně zapouzdření, že ten člověk najednou se zasekne. Jo, leckdy ty lidi skutečně ze začátku můžou vykládat věci, které si říkáš, ale to je prostě nesmysl, jo, časově to nesedí a co. Ale tam na tom nezáleží, jde o to vlastně uvolnit tu mysl na to, aby vlastně začala vydávat ty příběhy, vlastně ty určitý události. On třeba ze začátku začne mluvit nějak a něco říká, co třeba nesedí, ale ona ta mysl se potom srovná. Jde o to, že když ta mysl vlastně dostane ten prostor, že může vydávat ty příběhy bez toho, aby byly nějakým způsobem znehodnocený, jo? Což se často třeba děje u dětí. Takový oslý můstek, ale to, co se často děje, že děti vlastně, že jo, když vyrůstají, tak ze začátku ve 3, 5 letech třeba si přitahují, začnou vykládat o nějakých příbězích, jako jak někde byli v minulosti a podobně. A oni to skutečně můžou být reální příběhy z minulých životů. A ty rodiče vlastně jim to znehodnotí, tak ta mysl se uzavře a vlastně on, kromě toho, že ta mysl se uzavře k těm vzpomínkám, vlastně tak on ztratí určitou sebejistotu, ten člověk. Jo, možná, že by teda jenom stálo za to trošku vysvětlit, jak to teda prakticky probíhá, tahleta terapie de facto. Pokud se tomu dá říkat terapie, myslím, že ano. Můžeme to tady takhle pro tuhle debatu takhle použít v jednoduchosti. Že tedy sedějí dva lidi proti sobě, ten tak jako auditor a klient, a ten klient, že ho zavře oči a auditor ho provádí s tím, že ho vlastně řekne minulostí, s tím, že vlastně ho nasměruje na nějakou konkrétní událost a pokud je to nějaká událost, kde se stalo nějaký trauma, prostě nějaký traumatický zážitek, tak vlastně vede toho klienta k tomu, aby tou událostí procházel znova a znova tak dlouho,
dokud vlastně to trauma nevyplave ven. A jako nevyčerpá nějak... se prostě tak. To, proč tam sedí. No. Dá se to asi takhle nejjednodušeji popsat v celku. Že jo. Zajímalo by mě, pokud vím, tak se při té terapii používá nějaké to měření elektrického nebo pole? Další metodika? To už je další, no, protože těch, jakoby, těch terapií auditingu vlastně je několik typů, řekněme. To vlastně, jasně. O čem si tady vykládáme, to je takzvaný dianetický auditing, kde se skutečně zpracovávají vlastně traumata, kdy vlastně došlo k částečnímu nebo k úplnému bezvědomí a vytvořily se vlastně události, které jsou uložené v podvědomí a které tě ovlivňují. A jsou to události, o kterých nevíš víceméně. Jo, nebavíme se o tom, že v 5 letech jsi prostě nabil koleno a víš o tom. Mm-hmm. Bavíme se o věcech třeba, které se děly v prenatálním období, vlastně, kdy tě máma, nebo kdy kohokoliv vlastně máma nosila a teďka, já nevím, se praštila o kuchyňský dřez nebo něco takový. Nebo prostě. Možná, že by jenom teda stačilo poznamenat, že vlastně se teda běžně pracuje s tím kontextem minulých životů. Pokud prostě... Ne nutně, záleží na tom člověkovi, no, jak je mu to přípustný. Jo? Pokud ta situace tomu odpovídá. Že? Tak. Často vlastně tam se to váže na řetězce, takže člověk, jako, když je tomu nějak jakoby nakloněný, tak se tam často dostane. Ale není to nutný. Jakoby víra v minulý životy není jakoby nutná přesně pro absolvování. Tohle je asi důležitý. Často právě v tom dětství a v tom prenatálu leží hodně materiálu, hodně těch traumatických událostí, které ovlivňují život toho člověka. To, co je asi podstatné, co bych jako tady zmínil jakoby v té důležitosti, je, že vlastně cokoliv jako řečeno během těch traumat funguje jako posthypnotická sugestce. Jo? To znamená, ty výroky, ty slova, které tam byly vyřčené, vlastně můžou blokovat toho člověka. Buď funkci i tělesnou, jo? Že třeba vlastně... Já dávám právě na těch přednáškách takový klasický případ, že člověk měl nehodu, leží na ulici, teďka je tam v bezvědomí, přijdou lidi, koukají na něj a někdo tam pronese, ježišmarja, ten má rozmašírovanou nohu, ten už nebude chodit. Mm-hmm. Sanitáci ho odvezou, doktoři ho dají dokupy, ta noha akorát krvácela, jakoby, jo, zlomeninu dají do pořádku, ten člověk jakoby se fyzicky uzdraví, ale nemůže na tu nohu chodit, prostě kůlhá, dělá mu to problémy. To je kvůli tomu, že vlastně v době toho bezvědomí tam ten nějaký dobrák mu řekl takovouhle informaci, vložil mu vlastně do toho traumatu tuhle tu sugestci v podstatě a on potom se nemůže uzdravit. Nemůže se douzdravit, furt tam jakoby ta sugestce funguje, že nemůže chodit. Pak ho vezmeš do toho sezení vlastně, on to projde několikrát, uvolní to a vstane a jde domů. Jasný. Takže to je ta dianetická, jenom abych to dokončil. V podstatě pak jsou ty další typy, které tam už jsou scientologické auditingy, ty fungují trošku na jiný bázi, tam už se nespracovávají traumata, tam se víc vlastně jakoby zpracovávají ty schopnosti, jak jsem říkal, v těch mezilidských vztazích, v tom potom se jde vlastně hloub k té duchovní bytosti a tam se používá ten přístroj pro toho auditora, protože tam je to rychlejší. On na tom přístroji vidí vlastně, jestli ta oblast je skutečně nabitá nebo ne. No, mohli bychom si popovídat zkrátka o nějakém typu nějakého takovýhleho výcviku. Například. Na toho auditora. Ne, právě třeba jakým způsobem se dělá výcvik nějakých schopností. Výcvik. My jim výcvik neděláme. No, tak to je to vlastně... co jsem řekl. Rehabilitace. Dobře. Protože původně všichni vlastně máme ty svoje schopnosti. Mm-hmm. Jo? To, že je nepoužíváme, nebo že jsme nějakým způsobem limitovaní, je... Rozumím. To je jasný. Dobře, takže jedna metodika je ten auditing. To jsme si vysvětlili, ale tak co dál teda ještě? A k tomu je studium těch kurzů a vlastně těch informací. Ty jsou pak důležitý, protože vlastně ty ti dodávají stabilní informace. Jasně, takže studium jakých informací? Třeba o tom, jak... O životě, o emocích třeba, jo? Například, jak fungují emoce. Jak můžeš poznat, koho máš před sebou. Jestli ten člověk, jestli mu můžeš věřit, nebo mu nemůžeš věřit. To je třeba hodně důležitý, když máš jakoby partnery ve firmě nebo zaměstnance, podle těch emocí vidíš, koho máš před sebou, nebo partnerku, jo?
jestli si sedíte nebo ne. Jasný, no. To je jedna informace, kterou ty pak používáš v tom životě a o tom je Scientologie. Ty informace nejsou odtržený od života. Není to něco ezoterického, kdy člověk vlastně studuje nějaké věci, ale proto vlastně my říkáme, že Scientologie je něco, co je pro moderního člověka. Jo. Všechny ty informace jsou tak, abys to mohl použít a zlepšit ten svůj současný život. Jo. No, pořád se chci zeptat na nějakou jako další ještě konkrétní metodu, jako to praktickou. Všechno. To jsou dvě cesty. Studium a auditing. Tam nic víc není. Ha, to jsem si představil, že toho bude trošku víc. V tom auditingu jsou pak ty úrovně, jo? Ale vlastně to je to, co... Jakoby... Zkusíme se k tomu trošku teda ještě dál dopracovat. Jakoby, jak vypadají další úrovně v tom případě tedy. No, tak spíš se koukneme, jak to vypadá, když člověk přijde. Když člověk přijde do Scientologie, tak většinou jako třeba si přečet knížku. Jo? Řekněme, přečet si Dianetiku, má zájem o dianetický auditing. Takže prostě přijde k nám, domluvíme se s ním, absolvuje... Já nevím, 10-20 hodin toho dianetického auditingu, zjistí, že teda skutečně vlastně ta minulost existuje, že existují minulý životy, že ty traumata vlastně tam z toho může vyčerpat, že potom ten jeho život je najednou lepší, snažší, nemá problémy tolik na pracovišti a řekne, já chci dál, já chci pokračovat. A mě zajímá stav clear, což je vlastně v dianetice popsaný, to je vlastně ten výsledek. Když audituješ ten dianetický auditing, vlastně, tak výsledkem je stav clear. To je třeba to, co u dragomedického se nedozvíš. On vzal jenom tu metodiku bez toho cíle. Když to, když si přečteš knížku Dianetika, tak vlastně zjistíš, že ta metodika je k tomu, aby si se stal, dosáhnul stavu clear. Jasný. Je to stav, kdy vlastně nemáš tyhle ty traumata. Kdy je máš vlastně odauditovaný. Kdy jsi je prošel, zbavil se si jich, výsledkem je, že jsi sám sebou. Zvýší se ti IQ, tvořivost, reakční čas. Pořád se nemůžeme dostat k nějaký další praktický metodě. Mě to zajímá. Když pokračuješ dál, tak v podstatě ten auditing už je potom zaměřený, to už je ten scientologický a ten je zaměřený na ty schopnosti, na to, že vlastně na tu rehabilitaci určitých dovedností, schopností a rehabilitace. Tam je takový mezní stav, je vlastně exteriorizace. To znamená oddělení duše od těla, vlastně existence duše, bez toho, aby byla v těle. Jasný. To znamená teda, že vlastně v té nauce scientologické jsou nějaké určité stupně. Je tam nějaká vlastně hierarchie. Posloupnost. To jsou možná dost nebo ne zcela totožné pojmy. To je asi... Hierarchie bych řekl, že něco jiného. Jako no, v tomhle, no, v našem významu, jakoby, nebo v tom, že tam je to spíš posloupnost, jo? Cesta. Tak, jasný. Tam určitá cesta, no. Jasný. A já se teda ještě vrátím třeba na začátek k tomu, že vlastně tyhle ty kurzy se teda nějakým způsobem platí. Jaký jsou třeba nějaký úvodní ceny? Úvodní ceny třeba toho dianetického semináře, kde vlastně přijdeš, naučíš se tuhle tu metodiku za víkend, je 1500 korun. To znamená za dva dny, dejme to? Za dva dny. Víkendový seminář. 6-hodinový, 8-hodinový. To znamená, nastuduješ si tu teorii a pak tam máme vlastně supervizora, který tě naučí ten základ. Musíš mít nějakého parťáka sebou nebo s někým se tam spáruješ a teďka pod tou supervizí to děláš. Jasně. Když se to naučíš, tak to pak můžeš dělat doma už bez. Jo. A pak teda v té posloupnosti teda de facto funguje takovým způsobem, že... Když chce člověk, řekněme, sám ty kurzy dávat, anebo sám ty terapie dělat profesionálně, tak se musí dopracovat nějaké úrovně. V podstatě, prostě trénink, musí mít za sebou výcvik. Nějaký výcvik, nějaký tréninky. Dá se třeba odhadnout, kolik člověka stojí, jak peněz, tak času, nebo jak dlouho to může trvat, než se z něj může stát profesionální auditor? Který má prostě od Scientologické církve nějaký certifikát?
No, to je, nazvat. To je, dá se to tak, je to přesný. Vlastně scientologický auditor, tam jsou různý taky úrovně, vlastně pokud se nebavíme o týhletý dianetický, vlastně bavíme se o tom, o tý základní, teda někdo, kdo dovede toho člověka do toho stavu clear, tam je vlastně 9 úrovní, než se tam dostaneš, než odaudituješ ty jednotlivé oblasti, řekněme. Ten trénink my ani tady v České republice nedodáváme, protože vlastně na to nejsme oprávněni, to zase vyžaduje jakoby vyšší typ organizace, takže jenom zahraničí. A cenově, když pominu pobyt a tyhle ty věci, tak v podstatě ty kurzy stojí řádově kolem 10 000 jeden, jejich 5 úrovní toho auditora vlastně. Jasný. Plus, minus. Jako u nás je to právě tak, že vlastně ten důraz je kladený na to, aby člověk to sám studoval a sám praktikoval, to znamená sám to stal auditorem. Tam ty ceny jsou velmi zvýhodněný. Nejhorší je vlastně ta varianta nebo z hlediska jakoby financí, kdy vlastně tam přijdeš a obslužte mě, jo, když to tak řeknu, nebo prostě chci celý servis. To by se dalo nazvat, že když s takovýmhle člověkem, teda s takovýmhle přístupem má evidentně ten člověk nějaký trauma. Něco má pořád. V podstatě se to během těch auditingů i mění. Je to, jakoby my tomu neříkáme trauma, ale ty seš hodně v té pozici toho efektu. Jo? A samozřejmě se to objevuje i v tom životě, že seš efekt těch různých situací. Takže je spoustu lidí, kteří se to právě naopak chtějí naučit a pomáhat tím ostatním lidem. A to je u nás ten důraz je kladený na to a vlastně ty finance na to jsou co nejmenší. Jo? Třeba i v zahraničí fungují i dotovaný programy vlastně třeba pro studenty a pro podobný jakoby vrstvy. Takže dá se to říct vlastně tak, že de facto ta scientologická církev jakožto organizace funguje vlastně proto, aby tu metodiku celou udržela, řekněme, v nějakém kvalitním stavu. Přesně tak. Aby tam nedocházelo právě k nějakému k nějakým změnám té metody, respektive škodlivým změnám, tak, ale naopak, aby byla nějaká záruka, že ti lidé budou opravdu, řekněme, dobře vycvičení. Že dostanou ten výsledek, o který Habár mluví v těch knížkách. Jo? Proto v podstatě Habár se trošku poučil z té minulosti, z těch jiných náboženských systémů, které byly takhle. Jakoby přišel tam někdo, kdo jemu se část Bible líbila, druhá část se mu nelíbila, nebo nějakou částí byl víc oslněn a na základě toho založil nějaký ten směr, že jo, jako těch církví křesťanských je mraky. Tak Habár se tímhletím tou historií trošku jakoby poučil a v podstatě tu metodiku nebo prostě ochránil ochrannýma známkama. To znamená, jakoby proto Dragomirecký třeba nemůže mluvit o dianetice a nemůže říkat, že to je dianetika, protože by tím porušoval ty autorský práva a ochranné známky. Jasný. Takže by asi stálo za to teda trochu popsat, jak vlastně celá ta organizace vznikla. S tím, že ji teda založil Ron Hubbard? Částečně. No, Habár je zakladatel. Habár přišel v 50. letech s knížkou Dianetika, která vlastně, ale v té době nebyla náboženství, to nebyla scientologie. Ano. To byla pouze prostě metoda o tom, jak vlastně ty traumatické zážitky dostat ven. Prostě. On to tehdy testoval prostě na těch, že to byla po válce, takže všude byly, těch lidí bylo dost, kteří měli různé věci. A jak s tím dál pokračoval, když vydal tu knížku v roce 1950, tak vlastně ty lidi to začali používat. Jim se to hrozně líbilo, ale de facto během týdne, kdy ta knížka byla vydaná v Americe, vzniklo 650 dianetických skupin vlastně po celých Spojených státech. Jo, kdy ty lidi si tu knížku koupili, scházeli se takhle doma, prostě auditovali a podobně. A začali psát Habárdovi, začali mu psát, tohle na to jsme narazili a tohle to není v té knížce, přestože ta knížka má 550 stránek, tak tohle to tam není popsané, tohle a proč je to takhle. A on vlastně s tím výzkumem pokračoval dál a v roce 1952 přišel s tím, že tam není jenom ta mysl s těma traumatickýma zážitkama, to podvědomí takzvaný, ale vlastně je tam nějaká živoucí síla, která vlastně tomu dodává ten život, jo. A dál pokračoval s tím výzkumem a vlastně řekl, že tam je, že vlastně to, kdo řídí ten život, ten, kdo je vlastně v tom těle, řídí ten život celkově, je duchovní bytost.
která skrz mysl vlastně je v tom těle a řídí ten svůj život. Ta mysl je, řekněme, nějaká databanka zkušeností. Mě trošku zarazilo slovo nebo výrok, jako že na to přišel. Protože to jsou věci, který, o kterých mluví de facto všechny jako smysluplný duchovní směry. Jo, počínaje hinduistickým, buddhistickým náboženstvím nebo tou naukou. S tím křesťanstvím je to trošku složitější, to už je někde úplně někde jinde, než asi původně bylo. Ale minimálně třeba tyhle ty dvě, řekněme ty východní nauky, případně teda, když se někdo zajímá třeba ještě o různý ty indiánský směry, tak tam prostě najde ty samé věci, prostě protože to tak doopravdy je. Ano. Jo, protože jako když člověk něco poctivě zkoumá, tak dojde k tomu samému, k čemu zkrátka došel někdo jiný. Jo, takže to se mi na tom trošku jako nezdá říkat, že prostě na něco přišel. Jako nebo tak, maximálně si to mohl jakoby ověřit teda na vlastní zkušenost tak. S tím, že ale pak je teda dobrý jako odkazovat na ten kontext, jo? Že prostě není to nic novýho jako lidi, kteří pátrají po podstatě vůbec existence, po tom, co to je jakoby o tom duchovním rozměru, se snaží něco rozvíjet, tak prostě na to přijdou, že? Kdykoliv. Je to fakt, souhlasím. Tam hrozně záleží na tom konceptu, jo? Právě jako to je, na co on narážel a proč vlastně my máme to vlastní názvosloví, aby se to právě oddělilo od těch jiných jako ezoterických nebo filozofických systémů. A to je jakoby problém nebo problematika duše, nebo ta tématika sama o sobě, duchovná duše, je hrozně široká a každý ten systém to trošku bere jinak. Proto vlastně možná ani přišel na to. Vlastně já vždycky říkám, že Scientologie jako v tomhletom je nejvíc jakoby blízká těm východním systémům, hinduismu, buddhismu, protože tam je skutečně jakoby člověk braný, že je ta duchovní bytost. A vlastně to je i pohled Scientologie na člověka. To, že na to přišel, ono je to taková zajímavá historka, ono to tak skutečně bylo, protože on jak dělal ty výzkumy ohledně té mysli a těch různých zážitků a jak to tam je všechno propojené v té mysli, tak právě testoval ty různé techniky a každá ta technika auditovací přinesla něco. To, co dneska vlastně je v Scientologii, tak to jsou všechno ty techniky, které nebo ty metodiky, které jakoby fungují na všech lidech, jo? Nebo prostě na tom daném množství. Ale bylo tam spoustu jiných, které vykazovaly různý zajímavý jakoby fenomény a jedna z nich právě přinesla to, že někdo při tom auditingu takzvaně exteriorizoval. To znamená, oddělil se z toho těla a byl to fakt v tu chvíli. No. Jasný, on je třeba někde, řekněme, na těch, v těch textech, které, řekněme, tuhletu celou církev, de facto i osobnost toho Rona Hubbarda, nějakým způsobem, řekněme, pomlouvají de facto, protože to tak skutečně je, tak se prostě uvádí, jakoby, že si to tak nějak jako smíchal různý šamanský metody, různý okultismus a právě z každého náboženství něco. Jo? Je teda jako skutečně zajímavý, že jakoby všechny, ať už jsou to právě texty nebo i různý ty videodokumenty, nebo takzvaně dokumenty, tak vlastně neuvádějí nic o tom, jak to teda s tou duchovní podstatou bytosti skutečně je. Jo, to je takže, což je samozřejmě do jistý, nebo z velké části manipulativní. Jo? Možná by teda stálo za to popovídat o tom, co vlastně měl ten Ron Hubbard za sebou v momentě, kdy se tomu začal věnovat. Jakoby a co ho vlastně, co bylo nějakým impulzem. Asi něco takového, jakoby nějaký tak dobrodruh. To byl takový těžký dobrodruh, byl spisovatel, že jo? Ale de facto od těch mladých let on vyrůstal vlastně v Montaně, v Nebrasce, to byly takový ty pláně trošku kovbojskýho ražení, on se tam skamarádili s nějakýma indiánama a podobně. Takže on od toho mládí byl dost takové jakoby dobrodružný povahy.
Jeho táta byl námořní důstojník, takže za ním jako několikrát jel, takže po té cestě taky to bylo takový jakoby zajímavý se svým dědou a podobně, ale tak nějak jakoby tím, jak cestoval za tím tátou, jak tam byli ty indiáni a podobně, tak on měl vždycky blízko k tomu, že vlastně chápal, že tam je něco víc, jo, u toho člověka, že to prostě není takový ten život, kdy vlastně si pořídíš jakoby dům, založíš rodinu, jasně, zasadíš strom, děti vyrostou a ty si pak sedneš na vejminek. A chodíš do kostela a, přesně tak, a vůbec tak nevíš, co se tam říká. Tak no. Takže byl i takový trošku rebel, to bylo vidět i na té jeho školní docházce, kdy on trošku s tou školou tam jakoby úplně nebyl kamarád, protože tam trošku rozčiloval ty profesory nevhodnýma otázkama. Hlavně, když se vlastně tam tehdy zajímal právě o tu psyché, o tu duši a teďka tam jakoby testoval ty profesory, ty psychologie a klad jim jako nevhodný otázky, tak jakoby samozřejmě, že nebyl příliš jakoby vítaný, tak se vydal svou vlastní cestou, no. Prostě hodně cestoval, byl na východě prostě díky tam právě tomu svýmu tátovi, viděl vlastně ty východní náboženství, viděl ten západ a to, s čím vlastně přišel, ta dianetika, ta nevznikla sama o sobě. On de facto na té jedné cestě cestoval s komandrem Thompsonem. To byl vlastně první, to byl voják, který vlastně studoval pod Freudem, jako jeden z prvních žáků vlastně, který studoval vlastně tu freudovskou analýzu. Mm-hmm. A cestoval vlastně na relativně dlouhý jakoby plavbě a ten komandér Thompson ho do toho zasvětil. Mu se to hrozně zalíbilo a de facto to byl jeden z těch základních impulzů, který tam je. Hubbard sám potom vlastně nastoupil k námořnictvu, později teda trošku popojedu v tom čase, byl raněný, ale měl nějaký takový ty koncepty vlastně z těch svých cest a podobně a nesouhlasil s tím, že bude mrzák do konce svého života, tak jak byl de facto označený. Že byl raněný vlastně částečně oslep, byl raněný na zádech, takže vlastně byl částečně tam měl nějaký ochrnutí nějakých zádových svalů a on s tím nesouhlasil, protože viděl, že vlastně jakoby ty zranění v těch východních náboženství, že ty zranění se k ním přistupuje trošku jinak. Jasně. Takže on de facto nesouhlasil s tím a začal jako s tím něco dělat, začal vyvíjet tu metodiku, použil tam tu freudovskou analýzu, kterou dál vlastně nějakým způsobem zpracoval, shrnul to do nějaký metodiky, pomohl nějakým jiným vojákům, když byl vlastně jakoby sám v té námořní nemocnici a pak vlastně někoho to naučil a ten ho z toho trošku dostal jakoby sám. A to je ten základ vlastně, připomíná, co se zaznělo v jednom z těch takzvaně pomluvačních dokumentů, že nějaký ten takzvaný dokumentarista vlastně zkoumal vlastně to, co uvádějí ty, řekněme, dianetické nebo scientologické knihy o tom životopise toho Rona Hubbarda a potom jakoby to, co to mělo být ve skutečnosti. A prý tam teda našel řadu rozdílů. My to teda tady určitě nezjistíme, to by se na to opravdu museli pátrat nějakým jiným způsobem, ale určitě by stálo za to prostě zmínit pojem kult osobnosti. Jako určitě víme třeba to, že u řady, řekněme nějakým způsobem, významných osobností se nějaký ty kulty osobností utvořili. Jo? A teď mám na mysli skutečně jenom ty osobnosti, které působily nějakým duchovním způsobem, konkrétně třeba Osha nebo Krišnamurtiho, nebo ještě ty, co jsou ještě v současné době naživu. Jedna se jmenuje třeba Chinghai, žena, nebo z Indie, říká se jí Shrimataji Nirmala Devi, nebo před pár lety zemřel chlapík jménem Shri Chinmoy. Jo? Tak ho nebudem rozebírat, co je kdo zač. Nebo ještě třeba právě kolem Rudolfa Steinera, který jakoby vytvořil zase antropozofii. Tak já mám tu osobní zkušenost s tím, že kolem těchto osob, ať už jsou nebo nejsou naživu, tak se nezávisle na nich vlastně vytvořily různé skupiny, ale jakoby skutečně teda sekty, kde
kde prostě mají ty lidi jakoby v těch místnostech, řekněme, velký obrazy a vyloženě prostě se k těm lidem, k těm osobám modlej, zlížej. Prostě přesně tak, pokládá je za svatý, prostě uctívají a je to no hrozný někdy, jo, jako... Pro mě je to teda prostě naprosto nepřirozený. Já si dovedu představit, že kolem toho Rona Hubbarda se to zcela určitě občas tak děje taky. To pro mě je těžko posoudit. Já si úplně nemyslím, že zvlášť jako v těch náboženstvích, jako kult osobnosti, to je zase takový jako docela široký jakoby pojem na diskuzi celkově, protože když se koukneš kolem slebe, vlastně kde je ta hranice, jakoby neřekneš, jo? Prostě vem si třeba Havla, no, kterýmu posmrtně pojmenovali po něm prostě letiště, můžeš říct, že to už je kult osobnosti no, a rozhodně, je to tak, ale je na tom něco špatného? Já si myslím, že ne, prostě. Jsou určitý osobnosti, já vím, že to je na diskuzi, samozřejmě, ale jakoby shodneme se na tom, že prostě jako jsou určitý osobnosti, které jsou jakoby víc ovlivňují ty lidi, tu širokou společnost a podle toho je jim dávaná taky vlastně nějaký respekt. A teď jde o to, jako úcta, kdy je to zdraví a kdy už to zdraví není. Jo? To je asi dost těžká otázka. To je jakoby podle mě dost subjektivní, jo? Co každý považuje ještě za tu mes a co už někdo tak možná, ne. Možná by se to dalo říct třeba tak, že si dovedem představit, no mě napadají případy, kdy zkrátka někdo jakoby zvenčí začne tu osobnost takzvaně nějakým způsobem kritizovat, jo? Prostě má k ní nějaký připomínky a teď jde o to, že buď to jsou připomínky oprávněný nebo neoprávněný, že jo? A taky jde o ty reakce, co potom dělají ty uctívači. Jo? Okay. Jakoby to, co bych znova chtěl zopakovat, co opravdu jsem si všiml, že skutečně funguje, je to, že se to děje velmi často prostě nezávisle na těch ústředních osobnostech. Jo? A jenom teda připomenu, co je na českém internetu dostupnýho, takový film černobílej amatérský, jmenuje se Bridge, nebo Most, jo? Kde je to asi teda myslím ze Spojených států. Těžko říct, jakoby, jak moc je na tom pravdy, to jako samozřejmě nemůžu posoudit, nebyl jsem tam. Ale prostě je tam jakoby nějaká ta budova scientologické církve a jsou tam prostě ty tváře toho Rona Hubbarda různě vystavený. Všude možně tam jsou ty knihy. Jo? Prostě ten obličej tam všude se dívá ze všech stran. Že jo? Dokonce je tam nějaká, řekněme, místnost, kde má být jakoby jeho pracovna. No na to bych se chtěl zeptat. To mě teda skutečně zaujalo, že jakoby v každém domě té scientologické církve, říkám, nevím, co je na tom pravdy, jo? Zazněla tam tahle informace, je to, že to má být nějaká místnost, která je připravená jako pro to Rona Hubbarda, což má být jakoby jeho pracovna, a že je připravená na to, že se někdy vrátí. No, tak. Takhle to tam zaznělo, jo? Jakoby, nevím, jasně, no to právě. Jsou takový ty potom už, co udělají. No ne, právě. Ta skutečně v těch budovách, vlastně v každé budově církve je jeho pracovna, je to vlastně jakoby trošku jako takový historický odkaz, má to právě nějaký pozadí a to je, že za jeho života on cestoval, že jo, to znamená v každé té budově měl nějakou svoji pracovnu. Později se to zachovalo, že jo, protože Hubbard je po smrti, zemřel 1986, později se to zachovalo a skutečně dneska, když přijdeš do jakýkoliv církve po světě, tak vždycky je tam jedna místnost, zhruba velikosti tady toho, která je zařízená vždycky v tom stylu té dané oblasti a je tam jakoby pro něj, jo, ale je to z hlediska respektu, to není prostě jako, že by se někdy měl vrátit. Na to my nevěříme úplně, i když jako ten koncept samozřejmě, že on odešel, on nezemřel, ale vlastně akorát se oprostil od té fyzické stránky, tam je, ale ne, že bychom očekávali ho zpátky. No. Já vždycky říkám, že de facto on asi to dělal záměrně, protože Scientology je uzavřený systém. On to uzavřel, než vlastně zemřel, tak Scientology je dokončená. To znamená, ta cesta vlastně toho osvobození, té duchovní spásy je tam kompletní.
Není tam žádná otevřená pro dalšího následovníka nebo pokračovatele. Takže by asi stálo zmínit za to, nebo to, co se vlastně stalo po té jeho smrti, že tam jako nastoupil nějaký další člověk, jak se jmenuje, Peter Misgrave? Nebo David Miscavige. Miscavige, tak. A teda v jakém to bylo roce? 80, no de facto on to převzal už v 84. 5. zhruba. Mm-hmm. Jakoby částečně, jo. On, David Miscavige, de facto pracoval přímo s Hubbardem, byl to jeho jeden z, jako, z blízkých spolupracovníků, i když tehdy byl mladý hodně, byl to mladý takový klučina. Mm-hmm. Ale Hubbard mu velmi důvěřoval, de facto on mu přímo jakoby předal de facto to, aby dál pokračoval vlastně v tom organizačním vedením církve. Zdůraznuju to organizační vedení, protože David Miscavige není na úrovni L. Ron Hubbarda, ani není tak braný, ani nikdo další po Davidovi Miscavigeovi tak nebude braný. Hubbard je braný jako zakladatel vlastně Dianetiky a Scientologie a tak to zůstane. A jenom k tomu přidám, že není ani braný z hlediska Scientologie jako bůh nebo na této úrovni. Prostě je braný jako zakladatel. Ale David Miscavige, jemu přímo Hubbardem bylo svěřena vlastně to, aby to dál vlastně v tom pokračoval, a tak to je. Mm-hmm. Já se jako vzpomínám na nějaké záběry právě ze Spojených států, jakoby různých setkání, kde opravdu byly obrovské budovy a asi mnoha tisícové, řekněme, hlediště, kde jako on tam jako vystupuje. Velmi teda taková sugestivní osoba to je, řekl bych, nebo tak to není, intenzivně působí. My de facto to, co jsi viděl a to, co jako může být i na internetu, jsou různý jakoby pirátsky ukradený a sestříhaný různý verze našich jako slavností. To, jsou, to, co popisuješ, jsou v podstatě normální slavnosti. My jich máme 5 do roka vlastně, včetně nového roku. A každá ta slavnost má nějaký svůj jakoby specifický účel a hlavně de facto to, co se tam řeší, je, že to, co se podařilo a to, co se plánuje. Vždycky jsou vlastně jakoby ty členové seznámeni s tím, co se podařilo udělat třeba za to daný období nebo za ten rok a co se plánuje do dalšího roku. Ale to znamená, že teda existuje i nějaká, řekněme, agenda, nějaký záměr, nějaký poslání takzvaně, jak celé té církve? O celé té organizace, dá se to takhle říct? No jako když se mluví o tom, co se podařilo, tak jako o čem se mohlo mluvit, co se mohlo jasně, podařit? Jasně, samozřejmě, nějaký cíl tam je. No, jaký cíle tam jsou? Tak my máme, kromě toho vlastně osobního, tam jsou jakoby dva cíle. Jeden je z hlediska té filozofie samotný, ten se týká toho každého člena, a to je vlastně v jednoduchosti je to to přetnutí koloběhu zrození a smrti a vlastně nastolení takového sebeurčení. Jo? To je vlastně díky těm auditingům a podobně. To tam nepatří, budeme se bavit o té církvi samotný. A poslání té církve je de facto civilizace, kde nebudou války, kde bude vlastně panovat pohoda, kde čestní lidi mají svoje práva, kde vlastně nebudou duševní nemoci. Nebude tady prostě nějaká skupinka lidí manipulovat s jinýma. A k tomu vlastně máme určitý aktivity humanitární nebo prostě charitativní, třeba protidrogový, ohledně lidských práv a podobně. A to jsou třeba jakoby věci, které jsou náplní těch slavností, kdy vlastně se tam informuje o tom, co se kde podařilo, co vlastně, kolik brožurek třeba bylo rozdáno a podobně. Samozřejmě různý příběhy lidí, kteří se díky tomu. A teda předpokládám, že v podstatě přirozený cíl de facto pro každou organizaci je vlastně růst, jakoby rozšiřování té organizace. Prostě týká se to jak těch duchovních nebo náboženských organizací, tak de facto jakoby každý firmy, každý korporace. A tady právě už se dostáváme k tomu, že jako v momentě, kdy je to nějak hodně velký, tak, tak je možný, že se tam točí docela hodně peněz. Jo? A že jo, ty peníze jdou potom využívat různým způsobem. Tak to vždycky, že jo? Jasný, vždycky že jo, prostě dělat třeba nějakou reklamu a tak dále. A už prostě potom záleží na těch jednotlivých lidech, co s těma penězma dělají. A takže teďka teda otázka je taková, co vlastně znamená být v církvi. Jo, jakoby mě
asi řekněme jedna ta linie, když je člověk, řekněme, jde po tom výcviku, to auditování, ano. Ale pak teda je něco jiného, když se stane členem církve, nebo to musí být to samé? Ne. Musí to být to samé? No, trošku se to překrývá. No právě. De facto je to takový, v dnešní době, když se mě lidi ptá, jako kolik máme členů a podobně, tak já vždycky říkám, že máme nějakých 400, 600 prostě aktivních členů. To jsou teda lidi, kteří se zcela jasně k tomu hlásí, kteří jsou aktivní v nějakých aktivitách, těchto charitativních a podobně. A potom několik tisíc příznivců. A to jsou lidi, kteří de facto byli u nás, absolvovali třeba ten auditing, naučili se auditovat nebo absolvovali nějaký kurz a kteří jsou na takový volný bázi. To znamená, jsou to příznivci, ale jako aktivně tam třeba se neúčastnějí, nedocházejí nebo jsou rozptýleni. A to je asi ten, jakoby ta odpověď trošku na to, protože u nás třeba není jako vyloženě členská přihláška. Jo? My to tolik jakoby netlačíme na to, aby jsme měli ty čárky, ty členy a podobně. To znamená u nás jakoby jenom v té české pobočce? Ne, celosvětově. Protože ten systém scientologický není na tohle to úplně založený. Jo? Samozřejmě my máme tyhle ty aktivní členy a ty jsou nějakým způsobem potom evidovaný, proto říkám, že jich je asi 600 vlastně členů, protože my máme už teďka jakoby 5 poboček vlastně v České republice, takže ty čísla jako nemám úplně jako do posledního čísílka, nicméně, jak říkám, jako tam ani u nás není jakoby to, že bychom hledali ty čísla, prostě hledali ty členy, nebo to rozšiřování jako tlačili na ty členy. U nás je spíš ten důraz kladený na to, aby to ty lidi používali, ty různé metodiky, jo, aby prostě ten svůj život zlepšili, proto ty knížky jsou volně k dispozici, no ale dáváme je do knihoven. Co teda znamená, když se člověk stane členem církve? Jakoby, co to znamená? Jakoby, jaký aktivity musí takovým způsobem vykonávat, nebo čeho se může účastnit? V podstatě jediné, co se očekává, že bude dodržovat cíle Scientologie, to je to, co jsem před chvilkou řekl, civilizace bez duševních chorob, válek a to šílenství, kde vlastně čestní lidé mají svoje práva. A že se bude na tom aktivně podílet. To znamená, očekává se, že bude studovat Scientologii. Není to náboženství o jedné knížce, to si můžeme říct za chvíli. Jasný. Bude sám vlastně pracovat na sobě pomocí těch auditingů a bude aktivní některý z těch jako aktivit charitativní, zná protidrogový, za lidský práva a to a to ohledně psychiatrie. A jasný. Takže by teda teďka stálo za to zmínit právě ty přidružené organizace. Já teda vím zatím jenom o dvou, nevím, jestli jich teda ještě nějak víc. Je jich víc. Takže třeba i ty další. Takže jedna se zabývá vlastně prevencí užívání drog. Má české stránky? Má české stránky, je to občanské sdružení Řekněme drogám, Řekněme ano životu. Možná lidi to budou nejčastěji znát. Tato organizace má perfektní doménu www.drogy.cz, kde vlastně 14 protidrogových brožurek na jednotlivý typy. A jak říkáš, zabývají se čistě prevencí. To znamená, jsou zaměřený na náctiletý, na tu nejohroženější skupinu vlastně a cílem je, aby ty děti, ta mládež v podstatě na základě faktických údajů, co droga způsobuje, získali ty informace a mohli udělat informované rozhodnutí. Tam je jedno, jestli ty děti se potom rozhodnou nebo ne, ale jde o to, aby vlastně se rozhodovali jakoby s tím plným vědomím. Ne o tom, aby vlastně nějaký kamarád je do toho navéz a oni už de facto potom v tom jeli pod tlakem těch vrstevníků. No. Já jsem si ty brožurky přečet, je tam jako spousta samozřejmě řekněme důležitých, dobrých informací, ale zaujala mě tam samozřejmě marihuana, což je pro současnou dobu velmi takový žhavý téma v tom smyslu, že se žádným způsobem minimálně v těch brožurkách neuvádí to, že ji lze používat jako lék a že je to vlastně efektivní lék na řadu takzvaných civilizačních chorob. Počíná rakovinou, myslím, že Alzheimerova nemoc se s tím léčí, cukrovka plus různý další. A to si myslím, jako, že je velmi podstatná informace, která by tam rozhodně neměla chybět. Jo, teďka se že děje různě, zkrátka v politice se to nějak řeší a tak dále. Jo, je to dost velký téma. A
Zkrátka, tohle to mi tam jako dost chybělo. Jako, vím, že u hromady dalších drog tam jako, tak jsou samozřejmě určitě nebezpeční, že, a tak dále. Ale tohle to mě zkrátka trošku zarazilo. Ale zarazilo tě to určitě, protože jsi zastánce. No rozhodně jsem zastánce legalizace. Jo? Mm. A rozhodně legalizace pro léčebné účely. A tak to je, jo, de facto už jakoby na snadě, jako teďka už, no, je jako schválený. A no, jenomže je z toho velký biznis a lidi si to doma dopistovat nemůžou, jasně, jo, a tak dále. Ale tohle do té protidrogové prevence nepatří, to je úplně jiná jakoby kategorie. Jo? Proto to ani do těch brožurek nepatří. Protože to bychom se mohli, to bychom stejně mohli kontrolovat, proč vlastně v brožurce o heroinu nemáme o tom, že se to používá pro léčebný účely. Tohle my neřešíme, jo? Jakoby nakonec v každý té brožurce, jestli si pamatuješ, na konci je napsáno ta podstatná věta, že každá ta droga vlastně v malém množství působí jako lék nebo stimulant a ve velkým vlastně jako jed. A to je právě pravda, potom to je jasný. Ten rozptyl. Jo? No, dobře, myslím si, jasně, že tyhle ty věci by tam měly být, ale ale my si skutečně, to, co já jakoby říkám a to, co je jakoby podstatný, jakoby ta prevence je zaměřená na náctiletý. To znamená, jistě, bavíme se o dětech, ano, od 7-8 let, ano, do zhruba do 15. Jo? To znamená, to je i ta ohrožená skupina a z hlediska jako tělesního vývoje ty drogy, včetně marihuany, jsou problém. Jo? No jistě. Prostě. A my se nebavíme o dospělých lidech, kteří si za svůj život ručejí sami a můžou se zhulit, jak chtějí. To je jako jasný, jo. Takže ta další organizace se jmenuje Občanská komise pro lidská práva. V angličtině je to zkrátka CCHR, Citizen Commission on Human Rights. A ta se zabývá o jedinou oblastí, a to je reforma na poli psychiatrie. Je to z toho důvodu, že v podstatě tato komise byla založena v roce 69. Zajímavostí je, že u jejího zrodu stály jako členové církve, ale i dost známý vlastně doktor psychiatrie, doktor Thomas Sass, který na tomhletom poli je jeden z mála, který se snažil o nějaký reformy, nebo snažil, protože zemřel nedávno. A on spolu zakládal tuto občanskou komisi a ta má za cíl de facto monitorovat, pomáhat lidem, kteří se cítí zneužitý psychiatrií, nebo kterým byly uzmutý jejich práva vlastně. A hlavně prostě nějakou kontrolu, dostat ty farmaceutické vztahy mezi psychiatrií a farmaceutickým průmyslem pod kontrolu, pod zákon, protože ty jsou nad rámec toho a de facto problém je, že když někdo zemře na psychiatrii, tak s tím, tak tam nejsou stejný měřítka braný, jako když zemře kdekoliv jinde. Jo. Dobře, co další organizace teda ještě? Další organizace je Cesta ke štěstí. Ta v podstatě se zabývá morálními principy. Pracuje s takovou brožurkou, která stejnou jmenou Cesta ke štěstí, která se vlastně zdarma distribuuje hlavně v problematických oblastech, třeba kde jsou války nebo konflikty, gangy a podobně. A podobně třeba na Slovensku zmíním to, že vlastně s tím mají velmi úspěšný projekt v romské komunitě, kde de facto díky téhle brožurce ty Rómové pochopili, že si musí uklízet sami pro sebe a začali skutečně z jedné obce Jasov vlastně odvážet tuny odpadků, na kterých 30 let oni žili. Jo? To jsou metry odpadků, na kterých žili, a oni to postupně začali vlastně jakoby odvážet. Tak ještě nějaké další? A čtvrtá je vlastně Mládež za lidská práva. To je organizace, která propaguje vlastně listinu lidských práv a 30 základních práv popsaných ve Všeobecné deklaraci lidských práv. Takže by stálo za to se zeptat, kde se na to na všechno berou finance, že jo? Protože něco stojí, řekněme, tisk, vydávání toho materiálu a jeho výroba, distribuce, zkrátka nějaký lidi na tom pracují. Je to jednoduché. Kdo to všechno financuje? Prostě buď to ty lidi, funguje to tak, že většina těch lidí to dělá zdarma, to znamená, jako dělá to svoje jakoby ve svým volným čase, nebo prostě i ve svý dovolený a podobně, to znamená, nejsou nikdo z nich není financovaný. V těch neziskových vlastně organizacích potom na tisk se většinou
skládají sponzoři, a to buď z řad církve prostě, anebo i mimo. Protože to jsou určité oblasti, jsou lidem blízký, prostě vidějí, že ty brožurky mají smysl, že mají ohlas, že mají výsledek a rádi na to dají peníze a neřeší to, jestli to od Scientologů nebo prostě od kohokoliv jiného. Rozumím. Bylo by možná teďka se dobrý podívat na to, čemu vlastně celá ta Scientologie čelí. Víme, nebo prostě, když se podíváme na současný svět, tak je tady ohromné množství skupin různorodých i třeba vzájemně propojených, který se snaží získat nad tím světem vliv, nad většinou obyvatel. A tohleto úsilí jde i přes vlastně snahu o získání psychického vlivu, nebo vlivu nad, nebo vlády nad myšlením, nad myslí, nad duší, nad cítěním celých skupin společenských, vlastně v ideálním případě veškerého obyvatelstva, třeba jednoho státu a tak dále. Jo, prostě fungují tady mediální organizace nebo celý vzdělávací systémy, de facto i církve, de facto, když to prostě funguje špatně, tak je to vlastně nějaký ovládací systém kontrolní. Takže ta Scientologie se může dostat, respektive takhle, buď může fungovat ve spolupráci s těma, řekněme, skupinama, který se snaží ovládat a kontrolovat a manipulovat a využívat, anebo naopak může fungovat proti ním, nebo naopak může člověka osvobozovat. A takže asi zřejmě to je na tom, aby si lidi zkusili udělat vlastní zkušenost, jakoby jaká ta, jak je to doopravdy. Ale pokud teda předpokládáme, že ta dianetika a Scientologie lidi skutečně osvobozuje a činí je prostě šťastnějšími, svobodnějšími, silnějšími, uvědomělejšími, řekněme i mravnějšími lidmi, tak zřejmě bude mít nebo má řadu nepřátel. Naopak mezi těmi skupinami, které se snaží lidi manipulovat, likvidovat, ovládat, zotročovat. Takže předpokládám, že, nebo vlastně takhle mi to i bylo řečeno, že ty různý mediální útoky, nebo především asi mediální útoky, byly právě ze strany těch lidí, kterým se ta práce Scientologie nelíbila. Přesně tak. A pořád to také de facto. Možná, že kdyby jsme byli s nima jedna ruka, jak ty říkáš, tu druhou skupinu, tak asi máme jiný mediální obraz, než ve skutečnosti máme, že jo? Přece je cílem toho mediálního obrazu vlastně znepřístupnit to, aby se Scientologií lidi seznámili, aby si tu knížku vzali, přečetli a udělali si svůj vlastní názor. Takže, to už je od počátku, že jo? Jako to je to, o čem jsme se bavili už od toho roku 1950, protože Habár tehdy ještě nic o tomhle tom nevěděl, o těch různých ovládacích skupinách nebo těch skupinách, co ovládají lidi. Vlastně dianetiku tehdy si myslel, že by mohli používat všichni lidi a pomoci toho si pomoct, takže vlastně ty manuskripty rozeslal na tu americkou lékařskou asociaci a americkou psychiatrickou asociaci. Ze zlou se potázal, co si budeme vykládat, že jo, prostě poslali ho do háje, protože řekli, že kdo jste, abyste nám tady psal o nějaký nový metodě a pokud teda to bude tak zázračný, tak o tom uslyšíme. No, tak uslyšeli. Potom v roce 51 vlastně v té knížce, která se jmenuje Věda o přežití, tak on tam vlastně jakoby jeden z prvních, nebo jeden možná první odhalil vlastně ten komplot vlastně mezi americkou psychiatrickou asociací a CIA vlastně na těch známých projektech vlastně na ovládání lidský mysli MK Ultra, MK a Artichoke a podobně, že, o kterých jsme si vykládali. A Monarch. Taky, no. A vlastně on pouká a de facto, protože, a to začal být problém, protože ty psychiatři říkali, oni skutečně slíbili, že vlastně to, co oni provádí, vlastně tu jejich metodu, vlastně kdy toho člověka nadrogovali vlastně a pod těma šokama mu dávali ty příkazy,
aby vlastně se z něho stal nějaký ovládatelná bytost na těch příkazech, nějaký zabiják, takže to nikdo vlastně není schopnej odhalit. Jo? A on vlastně pomocí té dianetické metody vlastně natrefil na několik lidí, pomocí, u kterých vlastně to vynes jako zpátky z toho těžkého vlastně zapouzdřeného podvědomí, tam, kde vlastně to vždycky je, tak to, on to vynes na povrch. A pak to o tom napsal v té knížce a začal to kritizovat. Říkal, že tohle to není v pořádku, takhle zneužívat vlastně ty metody na takovýhle ovládání lidí. Jo. A to je samozřejmě úplně ten pravopočátek toho, proč jsme začali být na paškále a proč se proti Habádovi i dianetice začaly jakoby víst různý útoky. No, no určitě se dá říct, že jakoby ta metodika nebo vlastně ty znalosti o tom fungování mysli a psychiky a tak dále, tak samozřejmě jsou zneužitelný de facto, že, jo? Že vlastně jakákoliv technologie, jakákoliv znalost, jo? Že jo? Je jako ve své podstatě neutrální a dá se použít dobrým nebo špatným způsobem. A takže si dovedu představit, nebo určitě se dělo to, respektive předpokládám, že i do té scientologické církve se dostali lidi, kteří chtěli nějakým způsobem poškodit. No. Já se teda určitě říct, že ty znalosti o fungování psychiky, mysli, emocí a tak dále, tak že jsou teda zcela určitě nějakým způsobem zneužitelný. A že teda předpokládejme, že došlo k tomu, že se našli lidi, kteří do té scientologické církve vstoupili s nějakým úmyslem ji poškodit, oslabit, zdiskreditovat a tak dále. A takže by bylo možná dobré se podívat na nějaký konkrétní případy a třeba rovnou začít jakoby s tím, co se v tomhle směru dělo nebo děje tady v České republice. Tak pokud vím, tak třeba běžely v televizi nějaký dokumenty na tohleto téma, nějaký pořady. Jakým způsobem to probíhalo nebo co se s tím myslíš dělo? Myslíš ty na České televizi? No. Tak to byly dva dokumenty, které teďka běžely v relativně krátkém čase. V podstatě to jsou stejně předzatý pořady ze zahraničí, které jsou nadabované. My jsme teda jakoby se právě ohrazovali vůči ním, protože byly nevyvážený. Že? Jako když dáš do pořadu pět lidí, kteří mluví proti, tak jako se nemůžeme bavit o vyváženém pořadu. Prostě to smetli ze stolu s tím, že to je prostě převzatý a hotovo. Jo? My jsme se teda píděli potom, kdo jim teda jakoby říká, jestli je to, co je to za pořad, že těch jakoby zahraničních pořadů jsou spousty, že jo, každý si může udělat to právě podle toho svého názoru, ale jako to jsou právě tady ta problematika těch mainstreamových médií, no, že ty mají nějaký názor vytvořený a ten vytvářejí ty lidi vždycky v těch jednotlivých redakcích a ty jsou zpětně ovlivněný zase tím, co se předtím psalo, takže je to takový začarovaný kruh. A opravdu je těžký z toho vykročit, těch osvícených je málo a každý radši plave s tím proudem, než aby prostě někde jakoby vystupoval a upozorňoval na sebe. Já jsem měl v tomhle, jako to patří k věci, ale v tomhle jsem měl jednou takovou dřív, jsem prostě řešil jeden článek taky, který prostě obsahoval jako nepravdivý informace a nakonec jsem se bavil s jedním šéfredaktorem, který byl docela jako slušný a prostě bavil se mnou a on mi pak říkal po nějaký chvíli, no víte, on je to pro nás tenkej led. Jo, prostě pro ně je to jednoduchý, prostě to udělat černobílý, protože jakoby pustit se do toho a začít jakoby se pídit po tom, co teda tak je nebo není, by bylo pro ně časově náročný a nakonec by třeba mohli dojít k tomu, že teda na těch věcech tolik toho není a že právě existují nějaký lidi, kteří se záměrně specializují na to šíření těch negativních informací a co by s tím pak udělali, že to už se jim nehodí do těch škatulek, takže oni udržují ty škatulky. No jasný, to jako těch zkušeností mám dost vlastních, konkrétně s tou Českou televizí, kde jedině si na to člověk může někde vůbec stěžovat, že jo? Protože to přece jenom funguje podle nějakého zákona, teda má fungovat podle nějakého zákona a u řady jiných témat prostě se stalo samozřejmě úplně to samý, prostě člověk nemá žádný způsob, jak se dovolat nějaký nápravy. To je samozřejmě jasný. To, co vím, že třeba probíhalo, ať už třeba ve Spojených státech, ve Francii nebo v Anglii, byly různý i soudy se scientologickou církví.
Takže z čeho vlastně byla ta organizace obvinována a jaký byly výsledky? To je pořád to samý. To je pořád to dokola, ten samý jakoby, ten samý raneček prostě keců, když to tak řeknu, manipulace a finance a tohle. To je pořád dokola, protože jakoby tohle je to, co je zajímavé. Já řeknu Francii, jo, když jsi zmínil Francii. To je velmi zajímavý případ s paní Maltonovou, který začal v 97 začal, nebo 96. Paní, která si u nás koupila knížky, absolvovala, já nevím, jedné, dva kurzy, potom prostě nevím, za jakých okolností, prostě už se jí to nelíbilo, takže to chtěla vrátit. My ještě děláme takovou naprosto férovou věc, že de facto pokud ty třeba u nás absolvuješ kurz a třeba do měsíce, do dvou si to rozmyslíš, tak my ti ty peníze vrátíme. Prostě už k nám nebudeš chodit, my ti je vrátíme. Nebyl jsi spokojený. Jo, když to je po delší době, když je to po delší době, tak tam už je to prostě, to už je příliš dlouho. Nicméně s tou paní to bylo, že prostě chtěla vrátit peníze, my jsme jí něco vrátili, přesto jsme jí ty peníze vrátili, tak ona se napojila na nějakou antisektářskou prostě organizaci, která tam má svoje vlastní zájmy, která ji jako využila a prostě podali žalobu proti církvi ve Francii. Dostalo se to na stůl prokurátora, ten to uzavřel s tím, že tam k ničemu nedošlo, že v podstatě ty věci byly vypořádané, takže tam k ničemu nebylo. Šlo to k vyššímu, vyžádal si to vyšší prokurátor nebo nějaký ten senior, ten to otevřel, přestože ten nižší to uzavřel, nebyly tam důkazy a jelo se na novo trestní stíhání, prostě medializace, udělali z toho kauzu v podstatě jakoby ve Francii. Protože tam jsou jiný zájmy zatím. Jo? Nás prostě chtěli tu naši hlavu napíchnout na kůl, protože my jsme vždycky jako ten vývěsní štít vlastně těch všech minorit a vždycky jsme byli, protože jsme byli jedni z mála, který jsme se vždycky vozvali a tvrdě jsme zautočili zpátky. My jsme se to nikdy nenechali líbit. Jo? Spousta těch malých skupin jako skloupila uši a de facto si to nechala jakoby od toho státu nebo těch státních orgánů, nebo se snažila s nima nějak domluvit, ale my když jsme věděli, že prostě jsme nic neudělali, tak jsme prostě si to nikdy nenechali bejt. Samozřejmě, když jsme třeba něco jakoby sami prostě udělali chybu, tak my jsme zase natolik jako znalí, že prostě to uznáme, ale jakoby často tyhle ty případy, ty soudní, nejsou o tom, že si skutečně něco proved, ale jsou pouze o těch zájmech. Trošku ti ještě jakoby nahraju do té věci. Taková velmi velká zajímavost byla v Německu, existovala hrozná kritička v 90. letech. To se dá dohledat, Renata Hartwig, která vlastně byla spisovatelka, prostě donesli se jí nějaký hrůzný story, začala se zabývat Scientologií, teďka začala vystupovat, začala to medializovat, napsala dvě knížky proti Scientologii, prostě dělala nám dost velký peklo, dost velký dusno v Německu. A její třetí knížka a vlastně po asi 10-12 letech takového urputného boje potom nějaký dítě z rodiny Scientologa vlastně šlo za ní a začalo jí konfrontovat s těma věcma. Prostě tomu dítěti bylo, já nevím, byl někdy v 7., 8. třídě prostě a byl samozřejmě diskriminovaný tím, protože ten tlak tam na to vlastně, ta medializace těch Scientologů byla obrovská, že lidi jako třeba zkrachovali kvůli tomu, že byli Scientologové a že to nějaký noviny otiskly, tam se otiskovaly normálně seznamy lidí, co jsou Scientologové, jaký mají firmy a tyhle ty věci, bez ohledu na to, jestli jsi něco udělal nebo ne. V bance ti nedali, nebo otevřeli ti účet, protože jsi Scientolog. Podobné věci. To, co normálně by pro nás je to nepředstavitelná věc a tohle se dělo v 90. letech. Ne prostě před 100 lety. Jasně. A to dítě prostě šlo za ní, konfrontovalo jí a to dítě způsobilo to, že ona začala pochybovat o těch věcech a začala to zpětně ověřovat. A samozřejmě, co tam bylo, že zatím byla německá tajná služba, která jí podsouvala určité informace. A ona je samozřejmě nekriticky přijímala, proč by je měla ověřovat. Že jo? Ale ona to udělala po té návštěvě toho kluka, prostě začala to zpětně čekovat, zjistila, že prostě spoustu z nich jsou vyfabrikovaný, prostě naprosto jakoby vytvořený dokumenty, falešný. A její další knížka byla tady o tom. Celá ta story, ten její příběh o tom, jak to začala dělat, kdo jí kontaktoval, kdo jí podsouval, jaký informace.
A ta knížka se rychle dostala na černou listinu a nesměla se prodávat, no. Protože tohle se nehodilo. Tohle se nehodilo, že? Takže ještě... to je k těm útokům a k tomu celému, jako co jsou ty různý příběhy a vlastně... Já zmíním ještě jeden ten případ, co právě je popsaný v tom jakoby fiktivním dokumentu Bridge, Most, co se stalo ve Spojených státech. Jak říkám, sám jsem si to nějak neuvěřoval, takže prostě vycházím teda jenom z tohle z toho příběhu. A tam se tedy mělo stát to, že nějaká mladá dívka vlastně odjela od rodiny, nebo ještě ne, to bylo tak, vlastně se svojí matkou vlastně odjeli od otce a přemístili se do nějakého to scientologického centra, kde prostě procházeli nějakým tím výcvikem a vlastně tam i pracovala, protože si na to potřebovala nějakým způsobem vydělat. No a došlo tam k tomu, že tam nějaká jiná mladá dívka přišla o život. No teď to možná trošku mu tam dohromady, ale jasný. Každopádně spíš teda mi jde o to vlastně popsat to, co se asi spoustě lidem může nelíbit, že vlastně a zase právě v těch různých jiných dalších, řekněme, skupinách nebo zabývajících se duchovním vývojem, se jako ta samá situace děje taky, a totiž to, že se právě rozejdou rodiny. Jo? Že prostě někdo, kdo vstoupí do nějaké takové organizace nebo skupiny, tak najednou získá na ty svoje nejbližší nějaký jiný pohled. A ty to samozřejmě můžou vnímat jakoby velmi, velmi problematicky. Že, a tak se chci zeptat, jestli teda vlastně na tuto situaci, jestli na to máte, řekněme, nějaký standardizovaný přístup, nebo něco takového, vlastně manuál. Ne, nebo jako, ne, standardizovaný jakoby, ne. Jako to lidi instrukce, jsou naprosto, tak bych to řekl. Je kodex. No. V kterém se říká, že člověk má ctít svoje rodiče a respektovat je. My máme jako velký důraz i na rodinu a na rodinné vazby a v podstatě na výchovu dětí a tyhle ty věci. To je, hraje důležitou součást vlastně v životě jako scientologa nebo scientologie. Nicméně ty rodinné vazby, to je problém sám o sobě. To je jakoby lehce... téma samo o sobě a je to lehce i jakoby zneužitelný, protože jakoby vem si, kolik znáš rodin, který jsou rozpadlí nebo kdy ty lidi odcházejí a nejsou v žádné skupině. Přesně tak. A mají na to svoje právo. Problém přesně nastává tak. V momentě, kdy jeden z nich se dostane do nějaké skupiny, tak ta skupina automaticky začne být za to obviňovaná. No jasně, že jo, protože zvlášť teda u těch mladých lidí, tak ty jsou samozřejmě ovlivnitelný velmi, nebo jakoby podstatně jednodušejc. Jo, než dospělí. Takže je to u nás jako je jakoby ty rodinné vazby jsou v pořádku, pokud ta rodina je v pořádku. Jo? Samozřejmě no může nastat i situace, a to se bohužel stává čas od času, a je to i jeden ze zdrojů těch útoků vlastně, nebo těch takových těch lidí, co pak vypovídají někde v televizi, kdy vlastně třeba jsou manželé, manželka přijde do Scientologie, v tom manželském svazku prostě je ta, která je tam terorizovaná trošku, která je ta, co je tam prostě, má míň práv, jo, ten manžel je víc jakoby dominantní, někdy až hodně třeba. A ta manželka vlastně díky těm scientologickým kurzům nebo tom se jí začne zbírat své sebevědomí, najednou se začne trošku proti tomu ohrazovat a může to klidně skončit tím, že se s ním rozvede, protože vlastně 15 let žije pod nějakým terorem. A ten manžel samozřejmě se jí nejdřív zkouší prostě jí zvládat, vyhrožuje, pak začne vyhrožovat nám a pak samozřejmě nastává to, že vyhrožuje tím, že prostě pokud jí jakoby nepropustíme nebo pokud vlastně bude dál dělat scientologii, takže půjde do médií, začne nám dělat prostě negativní obraz. To je naprosto jakoby běžnej... Co znamená a jako stalo... Máte jako s tím vlastní osobní zkušenost, že prostě se tady stávají takovýhle případy? Ne, často s dětma se tohle děje.
No právě, na to se chci zeptat. S malejma, jakoby, teda... když jsou soudy vlastně o svěření vlastně do péče, a nedej bože, že ta matka je vlastně členka Scientologie a ty soudy, že jo, vždycky to většinou dávají těm matkám, tak ty otcové se to snaží používat. Ale naštěstí tohle je ošetřený nějakýma judikaturama Evropského soudu pro lidský práva, takže jakoby tohle neberou v potaz, protože tím, že to je náboženský vyznání, tak to vlastně nepatří do předmětu toho. Jo. Ale samozřejmě, že se to snaží, využívá jako cokoliv jiného. Jasný. Existuje teda třeba nějaký pravidlo právě týkající se těch mladých lidí, že třeba by měli být přijímaný do církve nebo vlastně chodit na ty auditorské kurzy až třeba od nějakého věku? Musí být plnoletý. Takže od 18 let? Přesně tak. To je teda relativně dost brzo, protože... člověk je plnoletý, že? No jasně, ale jakoby co se týká toho psychického vývoje, tak jako... No ono všeobecně, jsou tady prostě lidi málo dospělí, jo? Jako co si... Tak to je ale věc jiná, no. No samozřejmě, no. Ale jako to už je dost nízký věk, no. Jako těžko říct. Já vím, ale tak to je jako to se vším ostatním. Prostě ten stát to nastavil takhle a my prostě no respektujeme ty zákony toho státu, no. Samozřejmě, když někdo jde na ty výcviky, tak to neznamená, že jakoby nedochází k tomu rozpadání těch rodin. Jak říkám, jako my ty lidi vedem, že opravdu musí udržovat ty rodinné vazby a pokud tam není takovýhle extrém, říkám, tohle to, co jsem popisoval, to jsou ty extrémy, ale který jsou potom jako často medializovaný a nás poškozují, ale ty lidi pak neznají celý ten příběh. Ale v těch normálních, v těch 99% je to úplně běžný, že prostě jako ty vazby zůstávají, i když ty rodiče nedělají Scientology a podobně. Pokud vyloženě jako nedělají nějaký trable tomu těm lidem, tak jakoby spolu žijou jakoby úplně v pohodě. Zeptám se ještě na jednu věc, která byla v tom příběhu Most zmíněná. Vlastně tam je taková scéna, kde vlastně se dělá taková bezpečnostní prověrka. Mm-hmm. To bylo úplně vymyšlený, nebo to doopravdy existuje? Já nevím úplně, ale na určitý pozice v podstatě existují v podstatě to, co říkáš, jakoby bezpečnostní prověrky, které mají ověřit třeba, že ten člověk, já nevím, že ho říká to, co říká a podobně, jo, že... Nebo že ty lidi třeba, jakoby, jak jsme se tady bavili o těch útocích, tak, tak za tu celou historii k nám bylo infiltrovaných prostě opravdu stovky agentů z různých jako agentur. Jo? Takže jako ta bezpečnostní prověrka umí odhalit to, když je někdo k nám infiltrovaný. Jako jenom prostě stručně, že tam vlastně byla taková scéna, kde dívka, která v té církvi pracovala, vlastně... šla na, řekněme, asi takový ten auditing nebo prostě rozhovor s nějakým svým nadřízeným z té církve, nebo řekněme starším člověkem, který tam další dobu pracoval a byla podrobená bezpečnostní prověrce takovým způsobem, že vlastně dostávala otázky, které se víceméně týkaly té loajality k té církevní organizaci celé. To nemůžu posoudit, úplně nevím, no, takhle, co to. Já ti akorát můžu říct, že vlastně ty bezpečnostní prověrky existují, že to je normální, jakoby na určitý pozice je musíš absolvovat. Jasný. A ty důvody jsou prostě čistě jakoby z hlediska ochrany té organizace, aby se tam prostě nedostali lidi. Někdy to jsou i věci, že jsou tam věci, já nevím, dřív já viděl jsem jeden formulář, kde vlastně se ptalo po komunismu, jo, jestli nebyl členem komunistické strany a podobně, ale to vychází z těch 60. 70. letech, kdy vlastně trošku jako ten přístup byl jiný, že jo, jakoby u nás je to takový jiný, ale jakoby my se taky jakoby ptáme, když ten člověk jde na auditing, jestli třeba nebyl členem STB a podobně, jakoby z hlediska jakoby ten člověk musí splňovat určitý kvality, víš co, jakoby neříkám, že všichni, kdo byli u STB jsou špatní, ale jakoby mezi nima bylo prostě spoustu lidí, kteří jakoby škodilo lidem, jo, a jak můžeš pomáhat potom duchovně těmhle těm lidem? Teď se dostáváme k tomu, že když teda lidi v té organizaci začínají pracovat nebo už nějaký dobu pracují, tak vlastně ta organizace o nich shromažďuje hromadu informací. A spousta těch informací je zkrátka jako ze své podstaty zneužitelných. Prostě
třeba tahle ta konkrétní otázka? Schromažďuje, nevím, jakoby, proč by schromažďovala. Prostě na začátku stejně tak, jako když jdeš do zaměstnání, tak vyplníš nějaký vstupní formulář. Jasně, že ano. Jo, podepíšeš jako, pracovní smlouvu. Teď právě otázka, jako kde je ta hranice, co je ještě v pořádku a co už v pořádku není. Jo, nebo přípustný. A jakoby zase samozřejmě, jakoby, kdo to má hodnotit. Že jo? Ale, my jsme se museli bavit konkrétně. Jo? Jakoby, no jasně. Že no. Prostě my jsme stejně tak jako jiný organizace zase vázaný zákonama o ochraně osobních údajů, takže v podstatě pokud tyhle ty údaje nějaký máme, tak jsou jenom v souladu se zákonem a jsou prostě podle toho se s nima taky nakládá. Že? Když bychom to zneužili a v podstatě použili, tak bychom byli sankcionovaní dost vysokýma pokutama, takže jako... Asi jako stejně jako jakákoliv jiná organizace. Přesně tak. Pokud náhodou není nějakým korupčním způsobem propojená s nějakýma soudama jasně, a tak dále, s vyšetřovacíma orgánama, a to už je oblast konspiračních teorií, že? Protože jako to bychom přesně tak museli řešit konkrétně. Ne, nutně konspirační, že jo? Jsme v České republice. No tak, jasně. Ale přece jenom teda to vede k otázce, jaký údaje se vlastně o lidech schromažďují. Takže například právě to, co se týká různých těch auditingů, třeba i na nějakých těch dalších úrovních, ano. Tak se z nich teda, pokud vím, dělají nějaký záznamy. Přesně tak. A to jsou záznamy jaký? Jsou to záznamy vlastně pro toho auditora. Mm-hmm. Vlastně, jak jsme se bavili o tom přístroji, ten přístroj vlastně má určitý, jakoby má tři ukazatele. Číselný, který značej, řekněme, jeden z nich značí stav vlastně toho náboje v číselné hodnotě, druhý značí emocionální stav toho člověka a podobně. Tyhle ty všechny údaje vlastně jsou důležitý pro průběh toho auditingu a pro to, aby bylo vidět, že se ta věc odauditovala. Jak jsem řekl na začátku, my v žádném případě nehodnotíme, nebo ten auditor, to, co ty vykládáš. Ty můžeš stejně tak vykládat o tom, že jsi byl na Marsu, stejně tak jako, že jsi včera byl na zahrádce. Pro ten auditing to není podstatný, co říkáš, ale co se děje vlastně v té mysli. A to ukazuje ten emeter vlastně to a to je to, co se hlavně zapisuje. No to jo. Ale žádný stenograf, stenozáznam toho, co vykládá někdo, zvukový záznam, kamerový záznam, neexistuje. Nedělá se, není důvod, jo. V nějakých těch dokumentech se ukazovalo, že tam někde v nějakých těch místnostech byly někde nějaké kamery. Tak, to se používá, když se trénují ty lidi, protože v podstatě, když mají být skutečně vytrénovaný, tak je potřeba, aby tam oni mají třeba i sluchátko od nějakého supervizora, který sedí v jiné místnosti za nima, on vidí, co se tam děje, vidí i ten přístroj, co vlastně a dává instrukce tomu auditorovi, protože se to naučí stejně jenom na nějakým, jakoby, zase jiným člověku, co to trénuje, ale de facto ten auditing probíhá na ostro, když to tak řeknu. Jo? No jasně, teď jde o to, že jestli kamery jsou buď skrytý, nebo otevřený, co vidět, že o tom člověk musí vědět. Musí vědět, no. Taky musí podepsat prohlášení, že s tím souhlasí, jo? Jako vždycky. Tak. No dokonce, no, tak vida. Prostě ne, to jako neexistuje, že by prostě ten člověk o tom nevěděl, že by byl tajně nahrávaný nebo něco podobného. To. Jasně, jakoby, ono to je možný jakoby vždycky, ale to už pak se dá zase označit za něčí osobní problém, nikoli problém jako systému, jako organizace, dá se ho tak říct. Přesně tak. My jako striktně dodržujeme všechny zákony vždycky té dané země, jo? A ty zákony jsou třeba z hlediska shromažďování informací o komkoliv nebo nahrávání dost jako tvrdý všude, takže jakoby jsme tomu podřízeni. Jo? Jasný. Já se teda teďka použiju takový své naprosto čerstvý aktuální zkušenosti. Zkrátka, v uplynulých dnech byly tady v Česku na návštěvě dva angličtí novináři, kteří sem přijeli povídat o jedné své velmi zajímavé, řekněme, zkušenosti nebo objevu, jestli se to tak dá říct. Právě co se týká těch různých skupin, který se snaží nějakým způsobem ovládat a manipulovat a zotročovat a tak dále, tak v Anglii byla už někdy v 90. letech založena organizace jménem Common Purpose, neboli, to se dá přeložit třeba jako společný cíl nebo něco takového,
A ta má, to je v podstatě jakoby nadace, sponzorovaná i Evropskou unií, i prostě tamtou britskou vládou, i nebo prostě různýma korporacema, soukromýma sponzorama a tak dále. A ta se zabývá vlastně výchovou především teda mladých lidí, ale takovým způsobem, ono je to samozřejmě, jakoby, ten způsob je neoficiální, ten byl právě objeven až právě jakoby různými lidmi, kteří se o to začali zajímat, že je vlastně zkrátka manipuluje nějakým způsobem podvědomím s jejich chováním, s jejich povahou a prostě jednoduše řečeno se děje to, že s lidma, který vlastně dostane pod svůj vliv, tak ti lidé vlastně začínají ztrácet morální zábrany. Aha. A de facto, no, že prostě jakoby přestanou vnímat to, co je dobrý nebo špatný a především dělají to, že se zaměřují na ovlivňování mládeže, ovlivňování dětí. Takže třeba vlastně se zaměřují na to, že si jakoby vytipovávají různý schopný lidi, jo, i právě v tom mladém věku, kterým právě jakoby poskytujou možnosti různých dovedností a právě třeba je to velmi podobný těm dovednostem, kterým může jakoby ta Scientologie nabízet. Vůbec nechci teďka říct, že to je nějakým způsobem propojený. To jako určitě ne. Tady je prostě to, co říkám, je ta podobnost té strategie. Ano. Jo? A zkrátka bylo jakoby těmi různými investigativními lidmi odhaleno, že vlastně tato organizace je třeba zapojena i na sítě, které děti různým způsobem sexuálně zneužívají, například. Aha. Jo? A nebo že teda vychovává i lidi, který vlastně potom dosazuje do různých klíčových pozic. Zkrátka v celé společnosti. A de facto vlastně manipuluje potom jakoby povahou celé společnosti a de facto se děje to, že se rozkládá vůbec morálka. Mm-hmm. Vlastně to rozlišování toho, co je dobro, co je, ano, a co je zlo. Zeptám se v první řadě na to, jakým způsobem ta Scientologie řeší otázku dobra a zla. Mm-hmm. Jestli prostě se to dá nějakým způsobem definovat. Dá. Respektive, jestli to Ron Hubbard někde nějakým způsobem definoval a pojmenoval, anebo, on o tom, anebo možná i ta osobní zkušenost by mě zajímala. Nebo v podstatě on dává jakoby jednoznačný měřítko, nebo jak to člověk může pojmout. Týká se to toho, že vlastně život se dá rozdělit, nebo prostě život se skládá z 8 oblastí. Je to osobní život vlastně, to znamená věci, které se týkají mě, potom oblast vlastně rodiny, oblast skupiny, společnosti a tak dále. Vlastně jsou to jakoby, kreslí se to jako takový soustředný kruhy, kdy vždycky ta další, to znamená třeba rodina je větší už než jsem já a tak dále. A my tomu říkáme dynamiky, protože vlastně je to vlastně ten poput k přežití. To znamená, ty vlastně přežiješ méně, když seš sám, než když se spojíš, založíš rodinu. Když pracuješ někde ve firmě, ve společnosti, tak je to ta třetí dynamika, tak zase přežíváš mnohem líp. A tak dále, jo? Jejich 8. Vlastně ta poslední je nekonečno nebo Bůh, kdy vlastně člověk tam hledá tu cestu k tomu Bohu. Ale to není předmětem teďka té otázky. Ale ty dynamiky jsou důležitý prostě potom pro rozhodování, co je špatný nebo co je dobrý. Protože Hubbard říká, že vlastně špatný je takový, nebo destruktivní čin je takovej, který poškodí více dynamik, jo? Více těch oblastí. Příklad. Člověk může například jako být do kláštera jako mnich
a říct, já nebudu mít rodinu, já se vzdám toho prostě té oblasti, té druhé dynamiky na úkor těch ostatních. A když je má v souladu, takže to je vlastně, ty vyřadíš jednu dynamiku a 7 ti jich zůstane. To je v pořádku. Stejně tak můžeš říct, zabiješ někoho, takový, je to extrémní příklad, jo? Říkám to, upozorňuji, je to extrémní případ. Budeš mít teroristu, který zabije spoustu lidí a teďka ten voják vlastně ho zastřelí. Jo? A někdo s tím může mít osobní problém, zastřelil si živou bytost. Ale když se na to koukneš z hlediska dynamik, tak v podstatě ten terorista destruoval mnohem větší počet lidí. To znamená, ten tvůj akt je správný. Přestože si zastřelil jakoby lidskou bytost. To jenom poznamenám, to mě teda velmi, velmi zaujalo v nějakém tom instruktážním videu, které, nevím, jestli to byla přímo Dianetika nebo něco takového, to je jedno, ale právě je tam řečeno, že právě onen překlad těch přikázání v Bibli je vlastně chybný, že tam není řečeno nezabiješ, ale nezavraždíš. A právě jakoby je u nás, to... tohleto? No, nevím, přesně, takhle, jak to říkám, tak je to tam takhle uvedený na nějakým tom videu. Jakoby dubovaný v češtině. Jasně, tak je to možný. A jakoby, ale samozřejmě jakoby právě v tomhletom kontextu. Přesně. Jo? Což teda může kdo se na tom může jako výrazně pozastavit. Jo, že to je... Jo, protože ten život je skutečně rozmanitý, je různorodý a nedá se rozdělit na černou a bílou. Jsou situace, můžeš mít tu samou situaci a prostě dvě různé okolnosti a v jedný to bude správný a v druhý to bude špatný. Ale prostě vždycky se to u nás poměřuje tím, jestli to poškodilo větší počet dynamik nebo ne. Já se ještě vrátím k tomu, co jsem načal s tou organizací, ano. Která samozřejmě jakoby není osamocená, že jo? Jakoby, to je prostě bohužel celý systém, že jo? Prostě přes média, přes školství, už jsme o tom mluvili a tak dále. Tak i oni fungují tak, že mají různé, řekněme, nezávislé nebo jakoby nezávislé skupiny nebo nadace, které právě jsou zaměřené na mládež a právě pro tu východní Evropu je určená skupina, která se jmenuje Kompas a v Česku působí na stránce mládežvakci.cz. Aha, jo? Jsou tam sponzorovaný, je to sponzorovaný Evropskou unií, jo? A de facto tím základním účelem je vlastně přivést lidi k tomu, aby bez odporu přijímali to, co Evropská unie de facto rozhoduje a nařizuje. Teď jde o to, jaký vlastně máte přístup, když to tak řeknu, k těmhletěm současným politickým celkům. Jo, jakoby, přístup, co myslíš? Jestli vůbec v té Scientologii existuje, řekněme, nějaký politický názor, respektive názor na to, nebo to by spíš teda byla otázka rovnou na to, jak vlastně o tom třeba předpokládám sám Ron Hubbard psal někde, že jakým způsobem by vlastně společnost měla fungovat, tak aby byla pro všechny prospěšná. Protože jsme to zmínili, že vlastně tím nejzazším cílem je zkrátka společnost, kde jsou lidi zdraví, šťastní, spokojení, sebevědomí a tak dále. Což samozřejmě ale k tomu je potřeba, aby ta společnost fungovala podle nějakých pravidel, byla nějakým způsobem uspořádaná. Takže co třeba o tom uváděl, co třeba o tom psal? Psal o tom? Protože předpokládám, že vlastně nějakým způsobem reflektoval tu konkrétní společnost, ve které žil. Ano, určitě. Jo? Určitě. A přesně v podstatě mluvili o to, že jsou skupiny zájmové, které ovládají, že jo, cíleně jako tyhle ty masy a podobně, přesně. To psal, jako by mluvil o 12 lidech přímo a podobně. Ale když se ptáš na to, co vlastně, jakoby, o čem psal, tak já, to, co je podstatou, to, co se i dozvíš v Scientologii na jednom z těch kurzů, ale je to zmiňovaný ve více věcech, je potřeba si to uvědomit, že mezi náma jsou hold lidi, kteří jsou sociální, konstruktivní a bohužel jsou mezi náma lidi, kteří jsou destruktivní.
Těch není tolik, on vlastně to v nějakým výzkumem a nějakým poměrem vlastně stanovil na 80% sociálních, konstruktivních a 20% těch destruktivních. Těch 20% mezi nimi je jenom 2,5%, kteří jsou skutečně jakoby lidi, kteří jejich jediným cílem je prostě potlačit ty ostatní. Jo. A to jsou lidi, kteří bohužel často jsou na vysokých pozicích, na pozicích, kde mají moc, kde můžou ovládat, protože to je jejich podstata. Tak, shodne se spány hnízdilem a koukolíkem. To nevím. Nevadí to. Ale Scientologie vlastně tě vede k tomu, abys jakoby uměl detekovat tyhle ty lidi, abys uměl rozlišit, kdo je sociální, kdo je antisociální a vlastně, jak jsem říkal, 20%, tak 17,5% je potom takových jakoby trošku robotů. To znamená, oni jsou takový, jakoby vykonávají příkazy těch 2,5% té společnosti, protože těch 2,5% těžko najdeš. To nejsou lidi, kteří vyloženě jsou třeba jakoby vidět, který jakoby na první pohled jakoby člověk najde. No. Habár o tom píše, jsou to často taková ta, jako takový ty usměvavý lidi, s kterými, když se setkáš, tak si říkáš, že to je báječný člověk, jo? Jenže on ve skutečnosti má dvě tváře a tu druhou tvář, ta je velmi... No, jak asi vypadají ty druhé tváře nás dvou, že? No? Jasný. No dobře, ale to nebylo úplně přesně to, na co jsem se ptal. Já jsem se ptal na to, jestli měl někdy i nějakou vizi o tom, jak by měla společnost fungovat. Co znamená, jakoby, jak by měla fungovat, řekněme, demokratická společnost. Dejme tomu, že třeba jsme v nějaké fázi vývojové, kde chceme žít v nějaké demokratické společnosti. Jako trošku jsem ti tím odpověděl, možná jsem to nedořekl. Totiž, ne, tak o čem to bylo jakoby o těch osobnostních kvalitách, ale to, na co se ptám, je jakoby struktura řízení společnosti. Jestli tohle to nějakým způsobem... Já myslím, že demokracie je jakoby v pořádku, ale problém je právě v lidech. Jasně, samozřejmě, to, jenomže ta demokracie může mít velmi různé formy. Že? Takže, ale to je o těch lidech. To je zpátky, tak se vracím k tomu. Samozřejmě, že jo, ale já se ptám na to, jestli třeba někde nepsal nebo nemluvil o nějakých konkrétních formách, kdyby třeba nějakým způsobem kritizoval něco na tom konkrétním politickém systému, třeba přímo třeba ve Spojených státech, že jo. Tak 100% jako zavrhoval komunismus, fašismus, všechny tyhle ty izmy, de facto on o tom mluví často, že to jsou prostě všechno systémy, které vlastně buď méně nebo více potlačují ty jednotlivé jedince. To znamená, demokracie je někde akceptovatelný prostě level fungování té společnosti, ale je to zase, je to, on mluvil o tom, že vlastně každá ta společnost, každá ta skupina se skládá z těch jedinců a ty vlastně, proto i Scientologie pracuje s jednotlivcema. Ano. Protože leckdy jako ten jeden člověk může udělat velké věci a on o tom často mluvil, že de facto vždycky ten pokrok civilizace nebo společnosti byl díky jedincům, ne masám. Jo, vždycky to byl jeden, který to posunul někam dál, i přesto, že ta celková většinová společnost odsoudila a de facto ho potvrdila až třeba posmrtně. Že? Takže jako zpátky se vracím, jakoby pokud je demokracie a pokud vládnou lidi, kteří mají destruktivní činy, tak de facto to bude fungovat tak, jak ty říkáš. Jo? Budou třeba u moci skupiny, jejich cílem bude ovlivňovat negativně nebo prostě manipulovat s těma lidma a podobně. Ale pokud tam na druhou stranu budou sociální lidi, konstruktivní, u kterých víš, že prostě jsou to spolehliví lidi, kteří mají všech pět pohromadě, jsou racionální, tak pak ta společnost se zase posune jako dobrým směrem. Jasný, takže spíš teda asi to nějak jakoby konkrétně nerozpracovával. Nevadí. No. Tak zeptám se ještě na jednu oblast, která teda zase jde jakoby z některých těch takzvaných kritických dokumentárních filmů. A řekněme, to se týká nějaké něco, co by se dalo možná nazvat nějaké jako legendy kolem toho, nebo nějaké, tak je hodně. Řekněme, nějakého dogmatu. Právě co se týká jakoby té dávné historie. Jsme teda ještě mimo tento rozhovor načali tím způsobem, že vlastně
při tom výzkumu lidské psychiky se dostával hodně daleko do minulosti. Ano. Nebo respektive všichni ti, kteří na tom pracovali, což samozřejmě při tom, jakoby při té praxi té regresní terapie se dá docela dobře. Mm-hmm. To jako s tím má vlastní zkušenosti. No a že postupně se dopracoval k takovým poznatkům, že samozřejmě existuje i nějaký mimozemský život a že se prostě děly různý příběhy. Události. Tak. V dávné historii lidstva, jak moc, řekněme, tato část funguje jako dogma. Jo? A nebo jestli třeba existují, nebo předpokládám, že existují v té scientologické církvi lidé, kteří vlastně po tomhle tom pátrají dál. Jakoby, že je zajímá, co bylo v té dávné minulosti? No. Nepátraj. Jak to? Abych to udělal, proboha. No, funguje to takhle. První věc. Nevěřím, že neexistuje. Prostě někdo to určitě dělá. Jo, dobře, tak samozřejmě. Jako. Jasně. Určitě jo, máš pravdu. Ale dogma to není, protože u nás platí základní prostě velký pravidlo, velký maxim. A to je v podstatě, že ty máš věřit jenom pouze tomu, co je pro tebe reálný. Jasný. To znamená, skutečně jsou lidi, kteří auditují a pro ně minulý životy nejsou reální a nikdo je v žádném případě do toho nebude rvát, nebude jim říkat, musíš tomu věřit. Dokud ten člověk se tam nedostane a sám neřekne, je mi to, jo, teďka je mi to reálný, jako věřím tomu, nebo prostě jo, byl jsem tam, ověřil jsem si to, je to třeba neskutečný, ale je to tak. Do té doby to prostě není pro něj jakoby důležitý. Jo? To znamená, veškeré ty informace nejenom ohledně minulých životů, ale i ohledně toho, že jsi duchovní bytost. Ty lidi často přicházejí ve stavu, kdy vlastně si neuvědomují to, že jsou duchovní bytost. Přijdou a řeknou, jo, já třeba něco, já bych se chtěl zlepšit v komunikaci, nebo chtěl bych prostě, mám nějakou záležitost, co mě trápí a prostě potřeboval bych to nějak zpracovat. To je běžný člověk. Až potom vlastně tou prací vlastně najednou člověk zjistí, že jsou tam nějaký záznamy, které jdou do minulosti, zjistí, že tam jsou záznamy z prenatálu a dál, že může najednou, lidi mají často jakoby velký zážitek z toho, když odauditují svůj porod. Na tom porodu často leží hodně jakoby věci, které tě ovlivňují v životě a podobně, což je zajímavý. Je to traumatický zážitek. A jsou tam věci, které jdou mnohem dál, protože vlastně ta základní teorie Scientology, ten přístup je, že člověk je duchovní bytost. A ta duchovní bytost je vlastně nesmrtelná. Takže ten záznam té historie, se bavíme o miliardách let, který sahají mimo tuto planetu. To znamená mimozemský život. To je, není úplně otázka na místě, protože jakoby, pokud se bavíme o tom, že člověk je duchovní bytost, tak ty duchovní bytosti existují i jinde v tuhletu chvíli. Prostě nejsme jediná obydlená planeta. Ale nebavím se o nějakých zelených mužičcích, protože pokud seš mimo tohleto tělo, tak ty nepotřebuješ tělo k tomu, abys vlastně fungoval. Ty, když vlastně exteriorizuješ v momentě třeba smrti, tak vlastně seš sám sebou v tu chvíli. Buď tady zůstaneš a zase. Já se v této souvislosti zeptám na to, jestli vlastně všechny tyhle ty informace jsou vlastně veřejně dostupné. Jako jestli to jsou prostě jako knihy, které si může člověk koupit bez toho, nezávisle na tom, aby byl členem organizace. A jestli vlastně vůbec existuje nějaký tajný informace, ke kterým se člověk dostane až v momentě, kdy do té organizace vstoupí. Jo? Nebo jak moc toho je, nebo co třeba. Že tajný, jasně. Když se na to ptá. Vlastně ani jsme se toho nedotkli, jakoby, ale podstatou je, že ta Scientologie není náboženství o jedné knížce. Jo? To je jakoby velký plus a velký mínus. Protože skutečně, aby člověk jakoby trošku o tom něco věděl, tak je potřeba, aby přečet těch 16 knížek, které vlastně mapujou to, o čem to je. Od té dianetiky, kterou se začíná, až vlastně po ty další knížky. A jedna z nich,
To je to, co snad... A tyhle těch 16 knížek vlastně je veřejně dostupných, můžeš si je koupit na e-shopu, na internetu, jsou v knihovnách. Tak de facto jedna z těchto knížek se jmenuje Historie člověka a ta právě mapuje tuhletu celou historii, všechny tyhle ty události až velmi daleko, které jsou samozřejmě důležitý ve finále pro ten auditing. Jasně. Jo, to znamená, tam se mluví o událostech, které jsou nám nějakým způsobem společný a které jsou, řekněme, jednoduše traumatický. Něco se stalo, výbuch planety v nějakým velkým míru a nějak nás to ovlivnilo a nějak se podle toho chováme. Pak každý z nás má spoustu událostí, které jsou jedineční, které zažil on jenom a které můžou být důležitý pro z hlediska jakoby subjektivně pro toho člověka, ale ne. Jenom jakoby tohleto mi připomíná, na to se ptám právě proto, že třeba tohleto poukazuje konkrétně na jednu věc, která v některých těch dokumentech právě byla de facto falešná a lživá, že jakoby člověk se k těm informacím dostává teprve jakoby postupně, co postupuje v té hierarchii, že teprve vždycky, když dojde na nějaký další stupeň, tak jakoby mu odhaleno nějaké tajemství, což teda jako není to pravda. Je možný se prostě jakoby ke všem těm informacím dostat rovnou. Ne ke všem, ale k tomu v podstatě k tomu, k té celé filozofii se dostaneš. Existuje těhle těch 16 základních knížek a k tomu 2500 přednášek. A tohle to všechno v podstatě shrnuje, tam se dozvíš komplet všechno. Jo? Pak samozřejmě jsou vyšší vlastně úrovně duchovní, které jsou limitované tím, že musíš dosáhnout vlastně toho stavu clear. Jak jsme se bavili. To znamená, to je ten základní stav, kdy vlastně ty už nemáš ty traumata jakoby sám. Ano, to je jasný, co ten stav znamená, ale limitovaný, co znamená, jako, že ten člověk je, jakoby nedostane, pokud ten nedostane. Se k tomu stavu nedostane. Ale je to z nedostane. Toho důvodu, že v podstatě ti nejsou stejně jakoby přístupný. Ty vlastně musíš jakoby odbagrovat, ty musíš odbagrovat dobře, nějakou část. A... Takže jedná se prostě o nějaký texty, nebo třeba o nějaký videa, nebo něco takového. Texty dejme v podstatě. Tomu, no, jasně. Takže je to tak, že prostě k těmhletěm věcem se člověk nedostane, jsou úplně tajný, pokud teda neprojde celou tu hierarchii všema pokud těma. Nesplníš nějaký předpoklad, tak, jo, to znamená, tady je ten předpoklad, ten základ. Pokud těch 100 000 ne, a projde všema těma. Úplně kurzama. Není, tady je ten základní stav clear, jo, a k tomu se třeba můžeš dostat, když to tak řeknu, pomocí Dianetiky, která stojí 380 korun, jo? Hezký. Jo, takže to není to primárně o penězích, je to o tý... Řekl bych, že to je podobné, můžeš to najít i v jiných náboženstvích, třeba v těch východních, jako tam jsou určitý informace taky uzavřený, dokud nedosáhneš nějaký úrovně, vlastně, abys tomu mohl porozumět. Prostě asi rozumím. Takhle, když ti ty texty tady, bych ti to ukázal, nebudou mít pro tebe žádný význam. Význam budou mít, až když jakoby... Jasně. To je celý. Ale lidi to z toho teda... dělají jakoby trošku víc, než to ve skutečnosti je. Ne? To je mi, to je jako si samozřejmě... Protože to je důvěrný, že jo? Cokoliv, co je někde uzavřený, tak je hrozný tahák. Jo? Teda na 100% věřím tomu, že už ty informace někde jsou po internetu. Určitě jo. I když samozřejmě jako nevím, o co se jedná. Napadlo mě zmínit se ještě o jedné věci. Teďka zase právě v posledních dnech je na internetu, nebo to jede třeba několik týdnů, ale teď je to jakoby aktuální, jede poměrně velká kampaň, která se jmenuje Neurorestart. Nevím, nechytil jestli jsi to všimnul. A je to zkrátka, potom je to jakoby v češtině, ale zase je tam, jakoby uvádí to nějaký mladý chlapík a zase poskytuje jakoby bylo třeba na úvodní stránce 21 důvodů, proč vlastně si pořídit kurzy Neurorestartu. Jo? A prostě odblokujete si své problémy, prostě budete šťastnější, bude se vám všechno víc dařit. Řekněme, tyhle ty záměry, ta agenda je zase velmi podobná. Tak právě, chtěl jsem se zeptat na to, jestli to náhodou jako neznáte, protože jako
Těch systémů je relativně dost, jako různých neurolingvistický a programování podvědomí a kde si co si... Tak, tak, no. Víš co, já neznám to, nechci se k tomu vyjadřovat, jde o to vlastně, že člověk by měl jít po tom, co nějakým způsobem mu pomáhá. Jo? To, co mu pomáhá, co má nějaký smysl trošku, možná i nějaký cíl. Jo? Jako tohle jsou takové metody, jak si odblokovat nějaký strach, dobře, ale jakoby sám víš, když se absolvoval vlastně tu metodu, že ty věci můžou jít třeba do minulých životů. Jo? Člověk může trpět teďka klaustrofobii a prostě žádný Walkman mu to neodstraní, protože on musí do té události, kde byl zavřený někde v nějaký bedně, projít tu událost, uvolnit to a pak nebude mít problém ve výtahu. Že? Já si teda říkám, že bych to možná už jako uzavřel, protože to, co mi šlo tady v této debatě, bylo opravdu dozvědět se, jakým způsobem vlastně ta Scientologie funguje, vlastně se pokusit to trošku odmýtizovat. Jo? Jak říkám, mám vlastní spoustu zkušeností právě třeba s tou kritikou astrologie, kde ta kritika jde prakticky a naprosto výhradně jenom od lidí, kteří o tom nevědí prakticky vůbec nic. Jo? To je stejná moje. A v momentě, a ono je to proto, že samozřejmě to potřebuje nějaký čas a i nějakou úroveň inteligence, aby tomu člověk rozuměl, aby pochopil, o co jde. No a otázka, jakoby, jak doporučit lidem, co vlastně dělat, no asi nejlepší je si tu metodu samotnou vyzkoušet. Možná se zeptám, jestli teda člověk může si vyzkoušet něco bezplatně, kromě toho testu osobnosti. Jsou tam ještě nějaké další možnosti? Určitě. Jakoby ta část vlastně je hlavně určená pro lidi, pro to použití. To je de facto náš jakoby cíl, to je o co nám jde. To znamená, jak jsem už tady říkal, ty knížky jsou třeba v knihovně. To znamená, pokud jsi členem, můžeš si je půjčit, přečíst, použít. Dianetika, která obsahuje tu metodiku, se dá půjčit, nestojí ti to ani korunu, je potřeba se tomu věnovat. Nejvíc, co je tam potřeba investovat, je vlastní část a vlastní jakoby výdrž, protože ty věci nejsou jakoby vždycky jednoduchý a člověk musí do toho něco dát vlastního, jo? Není to zadarmo. Potom jsou na internetu kurzy třeba, my je teďka nemáme všechny jakoby v češtině, ale na internetu se dá najít 19 kurzů, které jsou zadarmo, které vlastně se poskytujou, kde člověk může vlastně se naučit spoustu dovedností, spoustu schopností, ale je to v angličtině momentálně, nebo v nějakých dalších jazycích, ale není to zatím v češtině. My máme trošku ten handicap, že jsme menší a doháníme pořád ty překlady a jak jsem tady zmínil, tak Scientologie není o jedné knížce, takže těch materiálů máme dost. Jasný, no. Asi by stalo za to říct, že právě v té současné společnosti, hlavně teda co se týká mladých lidí, tak jakoby de facto neexistují metody, nebo rozhodně se to na těch základních školách neučí běžně, jakým způsobem vlastně s tou myslí pracovat. Že jo? Nebo jakoby vůbec se neučí o tom, jak vlastně ta psychika funguje. A to je asi něco, co já si myslím, že pro lidi, že jo? Nebo to si oba myslím, že pro člověka, pro každého člověka velmi důležitý. A že to prostě je potřeba najít jakýkoliv nějaký funkční smysluplný způsob, jak vlastně týhletý oblasti porozumět. A naprosto chápu to, že se toho lidi bojejí. Já mám zase tu samou nebo podobnou zkušenost právě s tou astrologií, že lidi se i bojejí prostě přijít a na něco se zeptat, protože se bojejí toho, co by se dozvěděli. Že se vůbec bojejí se něco dozvědět o sobě samotných. To může být, no. No, takže... Nebo zaujmout názor, jo? To je prostě častý problém, zase, co já vidím, že mohl by ses něco dozvědět a musel by si přehodnotit svůj pohled právě. A už by si se vydělil a už by to znamenalo to a to a to. A to je někdy těžký, no. To je stejně pro jakoby pořád... A to je jediný progres v tom životě, že jo? Jakoby, jako jediný, co já jakoby ctím, je, že člověk by se měl pořád učit, jo? Protože... Jo, zajímat se prostě skutečně
o cokoliv, prostě, než si udělám názor, tak prostě si trošku něco o tom zjistit a bohužel ne, dneska není jako ten internet spásonosný, tam si každý dá, kdo chce, prostě dneska si tam dám webovku, prostě, na který si dám totální dezinformace. Jasný, no. A není to jakoby věrohodný zdroj, je to jeden ze zdrojů, že jo. Jasný, takže asi na závěr můžeme prostě jenom jako lidem doporučit, jako nehodnoťte něco, o čem nic nevíte, a pokud určitě. Si prostě chcete o něčem udělat nějaký názor, tak se na to podívejte trochu víc zblízka, přesně. Trochu si o tom udělejte nějakou konkrétní vlastní, zkušenost vlastní a potom teprve má potom ta vaše zkušenost nějaký smysl a nějakou cenu. Tak jo. Bezvaný. Já děkuju za diskuzi. Děkuju ti taky. Taky. Díky, a že jsi to načal a že vůbec jsme nějak tady ať o tom pohovořili. A diváci se snad s sebou dostatečně zamyslí a něco napadne.